Dovolím si na začátku trošku poopravit dnešní program. Ráda bych vsunula s vaším souhlasem mimořádný vstup. Rádi bychom vám představili novou paní ředitelku základní školy Karla Ašlera, paní magistru Stalpovou. A poprosím asi Terezu Nehaselovou, která se podílela na přípravě celého konkurzního řízení a záležitosti s tím spojení, aby paní ředitelku představila a vysvětlila další souvislosti. Moc ráda. Stoupat se asi nebudu. Tak, já jsem moc ráda, že konkurzní řízení proběhlo, že jsme ho s úspěchem ukončili. Přihlásilo se nám 10 uchazečů do konkurzu, což bylo velmi vysoké číslo, byli jsme za to moc rádi. Jednu uchazečku jsme vyřadili po prvním jednání konkurzní komise z formálních důvodů a s dalšími 9 uchazeči jsme se setkali na nařízených pohovorech. Konkurzní komise byla ve složení dle vyhlášky. Měli jsme tam 4 externisty, 3 z České školní inspekce, 1 z krajského úřadu, měli jsme tam zástupce rodičů ze školské rady, měli jsme tam 2 zástupce zaměstnavatele a měli jsme na tom prvním jednání zástupce z pedagogického sboru, paní zástupkyni Havelkovou, a ta se ale po tom prvním jednání konkurzní komise rozhodla rezignovat a na tom dalším jednání tedy zástupce pedagogů nebyl. Nicméně i to je v pořádku a v souladu s vyhláškou o konkurzním řízení. Konkurzní komise poté vyhodnotila, že všech těch 9 uchazečů je vhodný k výkonu činnosti ředitele, ředitelky základní školy. To je ten proces, který měl proběhnout. A následně konkurzní komise udělala hlasováním pořadí těch 9 uchazečů a paní magistra Telpová byla jednoznačně označena jako nejvhodnější kandidátka. Rada města se s paní magistrou seznámila v pondělí a na úterním jednání včera jsme ji jmenovali usnesením rady ředitelku základní školy, které je potom v zápise rady. Dneska jsme byli před hodinkou jsme byli ve škole představit paní magistru pedagogickému sboru. Oni měli dnes schůzi, měli tam pedagogickou radu, je to tady samá rada, takže na závěr té schůzky jsem tam byla paní magistru představit, byly tam jak učitelé, asistenti, vedení školy, tak jsem tam zahlídla i některé nepedagogické pracovníky, takže myslím si, že většina zaměstnanců školy se s nově nastupující paní ředitelkou seznámila. Ten nástup je k prvním ústům, tak jak bylo vyhlášeno v konkurzním řízení. Takže do té doby je ředitelem pan Bahenský, jakožto pověřený řízením školy a je dnem účinnosti toho jmenování od prvního ústní bude tu funkce přebírat paní magistra Telpová. A dále ji představovat nebudu, ona se jistě představí sama umí tomu dobře. Děkuji za představení. Já si s dovolením stoupnu, takže vím, že tam se ještě zahrnout. Jmenuji se Martina Tápová, jsem 11 let zaměstnaná na stejné základní škole, původně jako učitelka, poslední 3 roky dělám zástupkyni na druhém stupni, již tedy několika ředitelům. Zhruba rok tu školu jsem měla čest také vést ve spolupráci s dalším týmem, tu stejnou školu stále. Vzděláním úplně původně jsem měla být profesionální hudebnice, zpěvačka. Tomu jsem dále se nevěnovala, více vystudovala jsem teologii jako svou první vysokou školu, svou druhou vysokou školu. Potom jsem vystudovala učitelství, etiky, filozofie a náboženství.
prostřednictvím. Na škole učím ve své aprobaci hudební výchovu a angličtinu. 5 let jsem žila a pracovala v Jihoafrické republice, takže to je moje zkušenost zase s nějakou úplně jinou zemí, jiným kontinentem. A pracovala jsem tak jako tlumočnice z angličtiny a angličtina překladatelka. To jsou moje pracovní zkušenosti, co se týče pedagogiky a školy vůbec. Dostala jsem dneska dotaz, proč jsem se přihlásila do konkurzu a od té doby nad tím přemýšlím. Já jsem jako učitelka zjistila, šla jsem do učitelství tak trošku zleknutí, nebyla to moje první volba povolání, ale zjistila jsem, že to povolání miluju nadevše, protože v něm vidím jeden z největších smyslů, co některé povolání může dát. Mě na mladou generaci, která bude všechno tady řídit po nás a budou mít všechno v rukách. A jak my učitelé je vychováme, takový oni budou. A máme na ně obrovský vliv, dobrým i ve špatném. A já si tu zodpovědnost uvědomuji. Jako učitelka jsem mohla ovlivnit všechny ty třídy, které jsem učila, ale nic víc. Jako zástupkyně a vedoucí školy jsem zjistila, že můžu ovlivnit a dále působit na učitele, kteří můžou takto všechny ty děti ovlivňovat, které máme docela. Proto tohle povolání chci dělat, chci a vidím, a dneska jsem na té pedagogické radě říkala kolegům, že možná vidím trošku víc všeho toho, co ještě potřebuju se naučit a umět, než toho, co už umím, ale těším se velmi na spolupráci s vámi všemi, s kolegy na základní škole. Dneska jsem se seznámila s panem pověřeným ředitelem Mahenským. I my jsme se domluvili na další spolupráci a na to všechno se teda velmi těším a děkuju. Děkuji. A já myslím, že ještě můžeme věnovat chvilku, ukrajit chvilku za zastupitelstva, a pokud byste se chtěli na něco zeptat, jak teda doufám, že to tak je, jak zastupitelé, tak veřejnost, tak jsem s tím. Jinak určitě budou příležitosti, jak budou další přístavit. Vy jste neříkala, já jsem možná přesvědla, z které školy teďka jste přišla. Neříkala jsem to, říkala. přicházím ze školy na Zbraslavy, Praha z Zbraslavy. Což je škola zhruba tisíce hlava, máme zhruba 1000 žáků v tuhletu chvíli. Jsme ve dvou budovách, od sebe 1 kilometr vzdálených, takže logisticky je to poměrně složité a pracovala jsem zhruba s točleným pedagogickým a nepedagogickým sborem, takže to je ta škola, z které přicházím. My jsme přišli kvůli vám. Nebo pořádku. Moc nás to těší, že vás poznáváme a spousta rodičů vám přeje, aby se vám tady líbilo a aby ta škola vzkvetla. Děkuji. Myslím, že máme s rodiči úplně ten stejný cíl a děkuji. Děkuji za výběr. Jestli už nic dalšího nemáte, co byste teďka v tuhle chvíli chtěli vidět od paní magistry. Já vám moc děkuji, že jste teda vánila čas a já se známila se s ostatními. A myslím, že příští týden budeme pokračovat v nějakých přípravách. Děkuji za pozvání, já jsem vás my se vrátíme k obvyklým procedurám. Slyšeli jsme konstatování, že zastupitelstvo bylo řádně zvoláno, takže dalším bodem tradičním je návrhová komise. Poprosím kolegy o návrhy. Za nás bych navrhoval pana Lukáše Rejpa a pana Josefa Rauše. Ano. A já navrhuji Honzu Menčíka. Budeme hlasovat, kdo je pro, aby se návrhová komise pracovala ve složení Lukáš Reichl, Josef Rous a Jan Menčík. 12, proti, zdržel se. Tak máme zvolenou návrhovou komisi, dále potřebujeme zvolit ověřovatele zápisu. Prosím o vaše návrhy. My navrhujeme pana Kyselicu. Kyselica a já navrhuji Ilonu Ptáčkovou a Martinu Moncudovou.
Budeme hlasovat, kdo je pro, aby ověřovatelé zápisu byla Ilona Ptáčková, Martina Macurová a Natalie Kyselica. Proti, zdržel se. Tak ověřovatelé zápisu máme. A páry máme zvolené na pracovní orgány dnešního zastupitelstva. Dále je potřeba konstatovat, že jsme v žádném termínu neobdrželi žádné připomínky předchozího zápisu, čímž je zápis předchozího zastupitelstva schválen. Nyní máme před sebou stanovení programu dnešního jednání zastupitelstva. V materiálech jste obdrželi teda byl svoláno jednání zastupitelstva v počtu 9 bodů. V materiálech jste obdrželi doplňující bod, který vyplynul v průběhu období, než jsme rozesílali pozvánky a konalo se jednání zastupitelstva. A jedná se o bod, který jsme nazvali pracovně jednotný standard územního plánu, který bych prosila, abychom zařadili do programu. A ještě, je to takové trošku nestandardní, ale máme potřebu zařadit ještě jeden bod. Žádám vás o to, abychom se dohodli, že jej zařadíme, vysvětlím proč. Skanská rezidentál pokračuje v dokončování a předávání majetku do vlastnictví města. Jsou uzavřené smlouvy, které jsme schvalovali na zastupitelstvu a při projednávání vkladu na katastr nemovitostí z katastr požadoval, že smlouva musí být zanesena do registru smluv, protože to v té smlouvě je uvedeno. Město Lipčice jako obec prvního typu tuto povinnost ze zákona nemá. Nicméně katastr to nezajímá, protože v tom té ustanovení smlouvy to uvedeno je. Oni neposuzují, jestli tu povinnost máme nebo nemáme, prostě považují to ustanovení, že jsme si to do té smlouvy dali jako zpřísňující a vyžadující. Nicméně ta procedura se vlastně v rámci Lipčic nikdy nepostupovala, protože jsme tu povinnost nikdy neměli. Takže dáváme na zvážení, že je možnost schválení dodatku té kupní smlouvy, který by zahrnoval pouze to, že se vyjímá z toho jednoho ustanovení ta povinnost vkládat smlouvu do registru smlouv. Takže dávám na zvážení, zda tento bod zařadíme do programu a až bychom k němu došli, tak bych navrhovala, pokud byste chtěli, že bychom si dali na chvilku pauzu, abyste měli možnost si to přečíst, protože ty materiály jste dostali dneska na stůl, nemohli jsme vám je poslat předem, dostali jsme ten návrh dodatku včera večer od Skansky, že to řešíme od pondělka, aby se to zjistilo. Tak vracím se na začátek a navrhuji, aby tento dodatek ke kupní smlouvě se Skanskou byl zařazen jako bod 11 v programu, a potom byl 12. bod jako bod různé. Přečetla bych teda návrh programu jednání, jestli souhlasíte, že bychom tyto dva body zařadili nakonec, nebo jestli máte návrh, že teda to nechcete třeba zařadit, čekám vaše připomínky k tomu. Jestli jste s tím OK, že jsme to potom na konci projednali. V tom případě přečtu teda návrh programu jednání. První bod bude zpráva finančního výboru, druhý bod závěrečný účet města za rok 2022, třetí bod účetní uzávěrka za rok 2022, čtvrtý bod rozpočtové opatření číslo 3 roku 2023, zpráva o dotacích bod 5, šestý bod bezúplatný převod pozemku parcelní číslo 812/11 do vlastnictví města, bod 7 žádost o koupi části pozemku parcelní číslo 303/1 v katastrálním území Chýnov, bod 8 zpráva kontrolního výboru, bod 9 zpráva výboru územního rozvoje strategického plánování, nový bod 10 jednotný standard územního plánu, bod 11 dodatek ke kupní smlouvě se Skanska Residential a 12. bod různé. Kdo je pro schválení programu zastupitelstva v tomto znění? Kdo je proti? Zdržel se. Děkuji. Program zastupitelstva rozšíření o dva body byl schválen. Tak, přistoupíme k prvnímu bodu dnešního jednání, kterým je zpráva finančního výboru. Poprosím vše, aby se k tomu vyjádřil.
Zase to zvětší, není to asi přečtejí. Já to zvětším možná na tu stránku, kterou budu chtít. Jo, dobře. Tak my jsme se tentokrát sešli poněkud uším složnější. Nicméně tak jsme byli usnášení schopní. Probrali jsme celkem 4 body, 3 z nich, to znamená závěrečný účet, účetní závěrka a rozpočtové opatření budou následující, ještě probereme dále, takže kromě nejpo zatím poskytování budou. Jediný bod, který není v dalším programu zastupitelstva, je potenciální zvýšení nájemného v městských bytech. Materiál, který jsme projednali na finančním výboru, vyplývá, že většina měst, větších měst, vlastně zvedá nájemné podle statistického úřadu, je to třeba meziročně nějakých 6%. To procentní vyjádření je tak samozřejmě u větších měst, se to může pohybovat kolem těch 6-10%, u větších měst samozřejmě, více, ale tam se záleží, že dá se předpokládat, že ve větších městech je ten absolutní přírůstek samozřejmě větší. Ale nicméně, asi je to možná takový začátek nějaké diskuze, jak vlastně nakládat s městskými byty. To znamená, asi by nedávalo úplně smysl střílet od boku nějaké procento, nevím, tomu říkáme 10% a zvýšit plošně nájemné všem. A to z toho důvodu jednak teda je to asi možná námět pro Komisi pro sociální zdravotní záležitosti, jestli je to pro lidi, kteří mají nájemní smlouvu, jestli je to úplně únosné, když víme, že stát přispívá na náklady na bydlení. A další věc je, že asi by se hodilo, nebo tímto jsme se nějak shodli, že doporučujeme, aby ty jednotlivé byty měly nějakou pasportizaci nebo nějakou kategorizaci a od toho se odvíjelo vlastně nějaké diferencované zvýšení nájemného. V současnosti je to nájemné, tvoří 70 Kč za metr čtvereční a průměrná výměra nějakých 50 metrů čtverečních, že je to 3,5 tisíce. Já možná na to navážu, že počítáme, že během prázdnin se pokusíme projít většinu bytů, abychom si udělali přehled o tom, jak to vypadá, a ve spolupráci se SPROMem se musíme nastavit 2-3 skupiny podle vybavenosti a stavu těch bytů a toho potenciálu nějakého možného zlepšení. A myslím si, že potom dál bychom se zase o tom asi pobavili v rámci výboru a komisí a dali dohromady nějakou přípravu, jak vlastně se k tomu postavit. Že budu ráda i za vaše náměty k tomu nebo připomínky, jak byste to viděli. Jestli za naší komisi, my jsme to už trošku zmiňovali na nějakém před minulým jednání, budeme moc rádi, když se budeme moct zapojit, a my jsme nevěděli, kdy to přijde, takže víme, že teďka. Já si myslím, že by bylo fajn mít nějaké kategorie, co se týče nějakého znevýhodnění, ať je z důvodu zdravotního stavu, věku nebo nějaké sociální situace, a s tím pak pracovat, aby to bylo transparentní, jednoznačné, aby to byly kritéria, které my nemusíme zjišťovat. Jsou tam dávky hmotné nouze, nejsou, je tam příspěvek na péči nebo nějaký ZTP, ZTP, a myslím si, že se to dá transparentně nastavit. A vztahu k těm současným dávkám, že můžeme zkusit nějaký výpočet, jak to vlastně teďka je, kdyby došlo k navýšení, tak jestli ty rodiny, co tam teďka žijí, jestli díky buď příspěvku na bydlení nebo jiný dávce vlastně zůstanou v té stejné vlastně jako finanční situaci, jako kdyby než došlo k tomu zvýšení. Vzhledem k tomu, jak je tady nízký nájemný, tak si myslím, že to tak bude, ale spíš zkusíme prostě výpočty podle těch kategorií, které tam jsou. Že s tím počítáme. A jestli je to takhle, tak máme příští jednání na začátku září 10. 11. Jestli teďka nepamatuju, a umím si představit, že přes léto můžeme nějaký návrh, kterým přijdeme a budeme ho diskutovat v širším plénu než jenom v té skupině 6 lidí, co tam sedíme, že nám pomůže někoho jiného. Je to tak teda, že ta dávka náklady na nabídění, že jo, tak se to myslím, že se to netýká vlastně o nájmu, ale i energii. Jsou tam, je tam několik různých dávek, které záleží na tom, v kategorii hmotný nouze člověk je. A jedna z nich jsou... Ale je možnost, že
čerpat příspěvek na oblast. No a proč se teďka tak sníží? Ono nejde prostě od stolu říct, jak to jako vychází, protože to jsou výpočty, který vlastně vytváří ten systém. Takže jako dobrat se toho, kolik to skutečně bude, většinou člověk dokud nepožádá, neví, ale můžeme udělat nějakou simulaci, na co to bude mít. A je něco jiného, pokud mám problém s energiem a pokud mám problém s úhradou nájmu. Tak můžeme přistoupit k hlasování. Tak přečtu usnesení. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu finančního výboru ze dne 7.6.2023. Kdo je pro přijetí? Proti? Zdržel se? Kdo? Děkuji. Druhým bodem dnešního jednání je projednání závěrečného účtu města za rok 2022. Dostali jste materiály, měl nějaký obsáhlejší dokument, kde máte na začátku přehled plnění rozpočtu za loňský rok. Máte tam stav příspěvkových organizací, fondy, správu bytového fondu a částí je také zpráva o výsledku přezkoumání hospodaření města, kde jste si jistě všimli, že jsme byli zjištěny nějaké nedostatky, které samozřejmě nebyli jsme za ně rádi, ale to vysvětlovala na finančním výboru. Staly se takové jako věci ve špatném výpočtu odměn pro bývalého místostarostu Víta Peníška, která se tam projevila dvakrát ve dvou chybách, které se potom se násobily. Byla to chyba v odměně, která byla vypočítávána na dohodu o provedení práce. A třetí věc byla, že na portálu vhodné uveřejnění, kam zveřejňujeme povinně podle vnitřních pravidel veřejné zakázky, které město zadává, nebyly doplněny všechny smlouvy, které by tam uveřejněny měly být. Byla ukončena zakázka, vložená smlouva o dílo, ale byl tam vložený dodatek, takže kontrola to zjistila u přezkoumávané zakázky. Dodatek smlouvy jsme tam vložili, stejně tak budeme dávat pozor, aby se včas zveřejňovaly a vkládaly všechny smlouvy, které tam mají být. Takže je to poučení i pro nás. To je jedna věc a ta záležitost, která se týkala těch špatných výplat, byla v podstatě napravena v zápětí. Vítkovi Peníčkovi jsem se omluvila, že to byla chyba, která je opravdu politováníhodná, nicméně je to záležitost, která se řeší jednou za 4 roky, dříve obvykle ne, a to odstupné funkcionáři, který nepokračuje v dalším funkčním období. A v případě Vítka Peníčka to bylo ještě tak, že u místostarosty se ta odměna vypočítávala nově. To je odměna zákona, že samozřejmě nás neomlouvá v té chybě, se stala se a věřím, že už se to nebude opakovat, to bylo poučení. Takže v návrhu usnesení máte uvedeno, že vlastně všechny ty výtky, které jsou v té zprávě o přezkumu uvedeny, byly napraveny. V případě toho portálu vhodného uveřejnění činíme maximálně možná opatření, aby jsme předcházeli opomenutí zveřejňování všech dokladů, které tam mají být. A tím pádem jsme jako všechny výtky odstranili, splnili a věřím, že už se nestanou. To je za mě asi komentář teda k tomuhle tomu dokumentu, jestli se chcete k tomu ještě na něco zeptat. Já bych s dovolením chtěla jenom konstatovat, že návrh závěrečného účtu byl řádně zveřejněn v termínu na úřední desce elektronické venku na budově a pokud je mě známo, tak nikdo nepodal žádné námitky a návrhy i z řad občanů města Ležíc. Tak, návrh usnesení máte červeně vyznačeno, že schvalujeme celoroční hospodaření buď s výhradou nebo bez výhrad. Je to na nás, jak se rozhodneme. Ale navrhuji, vzhledem k tomu, že jsme ty výtky, které jsou uvedené v
té zprávě o předzkumu odstranili, abychom hlasovali, že schvalujeme zprávu bez výhra. To návrhu nechat vy? Nebo jestli dáme hlasovat po každém usnesení zvlášť? No, jsou to dva, jsou to varianty, s výhradou nebo bez výhrad. Jasně, já ho přečtu, ale jenom, že aby jsme věděli, že teda je tam tato varianta. Tak já přečtu variantu, že budeme schvalovat bez výhrad. Usnesení zastupitelstva tedy zní. Zastupitelstvo města za prvé schvaluje celoroční hospodaření města a závěrečný účet města za rok 2022, včetně zprávy o výsledku přezkoumání hospodaření města za rok 2022, provedeného krajským úřadem bez výhrad. Za druhé schvaluje nápravná opatření. Za A. Zastupitelstvo města bere na vědomí informaci o nesprávně vykázané částce odchodného ve výkazu FIN 212M 31.12.2022. Příště bude v případě odchodného správně účtováno na příslušné položce rozpočtu. Za B. Zastupitelstvo města bere na vědomí informaci, že nedostatek spočívající v neuveřejnění dodatku číslo 1 ke smlouvě od díla na profilu zadavatele bylo napraveno. Veškeré smlouvy dle platné legislativy budou řádně na profilu zadavatele zveřejňovány. Za C. Zastupitelstvo města bere na vědomí informaci, že nesprávně vyplacená odměna z dohody o provedení práce za měsíc 10.2022 až 12.2022 byla s příslušným zaměstnancem napravena. Nesprávně vyplacené finanční prostředky byly zaměstnancem na základě sepsané dohody o vrácení přeplatku vyplacených odměn z DPP vráceny v hotovosti na do podkladny dne 9.5.2023. U dohod o provedení práce byla zajištěna důsledná, předběžná a následná kontrola. Za D. Zastupitelstvo města bere na vědomí informaci, že nesprávně stanovená výše odměny místo starosti za měsíc říjen byla napravena. Odměna byla dopočtena a vyplacena na účet dne 18.4.2023. Za E. Zastupitelstvo města bere na vědomí informaci, že nesprávně poskytnuté odchodné místo starostovi, jemuž zanikl mandát, bylo napraveno. Odchodné bylo dopočteno a vyplaceno na účet dne 18.4.2023. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Proti? Zdržel se? Nikdo. Děkuji. Usnesení tedy bylo přijato. Třetím bodem jednání je účetní závěrka za rok 2022. Můžu poprosit Miriam? Já když to shrnuji v rychlosti, vlastně návrh závěrečného účtu je, ten dává přehled o čerpání rozpočtu města za rok 2022 a účetní závěrka je zjednána o nákladech a výnosech vlastně o hospodaření města z hlediska toho účetního. Součástí účetní závěrky vlastně je výkaz rozvahy, výkazy z ostra, příloha, taktéž znovu zpráva o přezkoumání hospodaření města a zpráva o provedení inventarizace, která proběhla vlastně 31.12.2022. Lze konstatovat, že město za rok 2022 má kladný hospodářský výsledek ve výši 21 426 494 korun a 26 haléřů. Já i to z toho důvodu, že vlastně v roce rok 2021 koronavirus příjmy z hlediska daní přerozdělení ze státu se moc neplnily. Loňský rok byl o něco lepší. Podařilo se investovat. Byly získané krásné kladné úroky z terminovaného vkladu. Takže jestli byste tomu někdo o tom, že výnosy byly vyšší než náklady. Což by se chtěl někdo zeptat. Že jako konkrétní stránek má 40 stránek, tak asi nebudu schopen vám to nějak jako rozumně ukázat tady. Já možná jenom k tomu zisku, no to vlastně ten zisk je dvojnásobný, jo, meziročně. Z hlediska, kdybychom byli jako klasická korporace, tak by to určitě bylo na velké odměny. Ale musím jako
zdůraznit, že úkolem jako municipalit není tvorba zisku, ale naopak spíše ty peníze investovat, zlepšovat prostředí v obci. Já bych si už jenom takovou, to spíš tak trochu usměrný, municipality netvoří zisky, to je základ, ale když vezmete, když kulminovala inflace 18% nebo 17%, řekněme, minus v optimálním případě 5,5% a 6,5%, který dostaneme, tak je to 18 minus 6, 12% prodělek, takže to zase tak jako krásný není, že jo? To jsou čísla, vypadá to, ale co se dá dělat, chápu, co se dá dělat. No, jo, kolem 16, ale jo, tak zásadě. No. Ale s tím zápasy všichni. Tak ono nám to asi jako pomáhá na těch příjmech. Takže samozřejmě tím, že daň z příjmu DPH. Ještě jen, ono nám se takhle zničí nad všem. Máte ještě něco, nějaké dotazy? Tak, přistoupíme k hlasování. Přečtu usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje účetní závěrku za rok 2022, včetně hospodářského výsledku za rok 2022. Ve výši 21 426 494 korun 26 haléřů. Kdo je pro? Proti? Zdržel se? Usnesení bylo přijato. Děkuji. Dalším bodem číslo 4 je rozpočtové opatření číslo 3. Roku 2023. Miriam, možná poprosím vás o příjmy. Já si dovolím zase konstatovat, že rozpočtové opatření bylo projednáváno na finančním výboru. A jenom když to vezmeme rychlosti. Z hlediska příjmu. Potřebujeme navýšit položku 1122 o 399 tisíc, a to z toho důvodu, že za rok 2022 bylo přestaveno daňové přiznání města a daň činila ve skutečnosti 1 148 700 korun a odhadované vlastně výdaje na náš příjmu v rámci schváleného rozpočtu, když se připravovalo 2023, bylo jenom 750 tisíc. Takže a nutno podotknout, že tu daň, která byla vypočtená, skládá se samozřejmě z příjmu, které v opravdu zadňovalo přiznání vstupují a tuto daň si platí město samo sobě. Proto potřebujeme navýšit položku 1122 o 399 tisíc a v rozpočtovém opatření těchto 390 tisíc najdete i vlastně v příslušném paragrafu placení z hlediska daně z příjmu, aby to navazovalo a bylo to v pořádku. Dále se navrhuje zvýšení o 50 tisíc položky 1343, což je příjem z poplatku za užívání veřejného prostranství, příjmy se příznivě plní. Potřebovali bychom navýšit i paragraf 31.13 základní školy o 86 tisíc. Došlo od společnosti Skanska zaslání vlastně doplatku finančních prostředků, které byly přislíbeny na školských vzdělávacích zařízení dle platné smlouvy. Paní starostka, jestli mi doplní to? Tam byl nějaký odhad čisté podlažní plochy bytu a oni věděli, že je to opravdu odhad a že ta plocha bude o něco vyšší. Poté, co byla stavba dokončena, doměřeno všechno, tak konstatovali, že teda je tady ten doplatek, je na to kupní smlouva, je to ta kupní smlouva, která se doplňovala na doplnění těch plochozemních kontejnerů, tak v rámci toho se pořešil i tenhle ten doplatek. Z hlediska správného
účtování rozpočtu je nutno navýšit paragraf 36.13 nebytové hospodářství, kde se navrhuje zvýšení o 7200 Kč z důvodu, že jsme obdrželi pojistné plnění od pojišťovny, došlo k pojistnému plnění tady v obchodě číslo 44, který byl vytopen nájemníky. Nájemník byl pojištěn, pojišťovna nám jakožto majiteli nemovitosti, které pronajímáme, zaslala pojistné plnění. Takže to je 7200 Kč. Dále paragraf 55.12, zvýšení o 36300 Kč. Ačkoliv to bylo nečekané, tak se to stalo. Přišlo vyúčtování plynu za hasiče Vyčický a na základě zaplacených záloh jsme měli přeplatek. Takže... Oni jsou otužení, tak je otužení. Dál v paragrafu 60.21 humanitární zahraniční pomoc přijímá, zde navrhujeme zvýšení o 600 tisíc a jedná se o příjmy zajištění služeb ubytování uprchlíků z Ukrajiny. Finance z kraje nám po konzultaci s krajem byly zaslány a jedná se vlastně v roce 2022 město uzavřelo smlouvu s krajem o ubytování uprchlíků s tím, že budeme dostávat náhrady za každého ubytovaného občana. V roce 2022 žádnému plnění nedocházelo. Došlo k nějakému zpoždění, všechno jsme napravili v letošním roce, vstoupili jsme s krajem v jednání a musím konstatovat, že cokoliv jsme vyfakturovali, tak peníze obětem přišly. Poslední položka, která v rámci příjmu je zapotřebí napravit, je položka 41.11, neinvestiční přijaté transfery, všeobecné pokladní správy státního rozpočtu. Prezidentských voleb, kde jsme vraceli Středočeskému kraji 16 425 Kč a 85 haléřů, a tato položka je takzvaná konzolidační a musí opravdu souhlasit na to, že to, co máme skutečně ve výdajích uznatelných krajem na prezidentské volby, musíme mít příjmy. Takže to je vše z hlediska příjmů. Já budu pokračovat s tabulkou výdajovou, kde první změna v rozpočtovém opatření se týká položky 31.13 základní školy, kde máte částku 587 tisíc a v vysvětlivkách máte rozepsáno, co všechno tato částka zahrnuje. Jednak jsou to náklady, které jsou spojené s konkurzem na ředitele. Pak je tam položka za projektovou dokumentaci pro výběrové řízení na rekonstrukce tříd základní škole a kabinetu. A pak je tam položka 500 000 která se týká více prací na při adaptaci družiny v ČP54. Je to částka, která se týká slaboproudých rozvodů a elektroinstalací a venkovní dlažby ve dvoře školy v rozsahu, který nebyl zahrnut v projektu. Vysvětlím, slaboproudové rozvody v družině vůbec nebyly počítány, přesto považujeme za důležité je tam v tuto chvíli, dokud probíhá stavba, připravit, protože škola je aktuálně od příštího školního roku úplně plná. A aby nové vedení školy, nebo i kdyby bylo stávající, tak aby nebyly úplně svázány prostory, tak jsme jim chtěli nabídnout možnost, aby tyto čtyři třídy družiny mohly být v dopoledních hodinách využívány pro výuku. Takže jsme se dohodli po konzultaci s panem ředitelem, že se udělá příprava pro Wi-Fi připojení a datové rozvody i v těch třídách.
aby se tam případně mohly instalovat buď dataprojektory nebo interaktivní tabule podle toho, jak bude vývoj dopředu a co škola uzná za efektivní pro jejich výuku. Ale aby tam ta příprava byla, abychom potom za dva roky se nerozhodli, že je tam potřeba to dělat a netahali jsme to v lištách nebo znova nesekali. Takže to je jenom na vysvětlení, že se nám zdálo vhodné to radši udělat, dokud tam stavba probíhá. Další položka je položka paragraf 3326, který se týká příspěvku na havarijní opravu varhan v evangelském kostele částkou 60 000 korun. Byli jsme požádáni evangelickou farností o tento příspěvek na varhany, které jsou používány a v tuto chvíli opravdu je jejich používání nebezpečné. Mohla by dojít k požáru, jestli se nepletu. Je to tak? Motor je nebezpečný, ale bez motoru se na tyto varhany nedá hrát. Ne, motor je zjevěnej krov. Tak navrhujeme přispět farnosti na opravu varhan. V dalším paragrafu 3349 je položka, teda částka rovně 60 tisíc, která zahrnuje navýšení nákladu na Lipčické noviny. Protože jste si všimli, že v poslední době tam přibyl jeden dvojlist, znamená čtyři strany, ale to je potřeba navýšit náklady, které jsou s tím spojené, protože to není jenom ten vlastní tisk, ale tím pádem samozřejmě narůstají náklady i na korektury a další položkou je paragraf 36.12 bytové hospodářství, kde se zvyšuje o částku 42 tisíc. Týká se to zase nastavených záloh na plyn v ČP 244. Další paragraf 36.13 by nebytové hospodářství, ne, špatně, omlouvám se, týká se 36.31 veřejné osvětlení. Částka 150 tisíc, která zahrnuje přípravné práce na projekt, který bychom rádi připravili pro žádost o dotaci z Ministerstva průmyslu a obchodu. Týká se to veřejného osvětlení. V tuto chvíli připravujeme aktualizaci pasportu a přípravu jeho převedení do formátu, který bude uživatelsky komfortnější než to, co v tuto chvíli máme. A navíc stávající pasport byl jenom vytvořen, nebyl 7 let aktualizován, takže spousta věcí, které tam Marel provedl a pečlivě vyfakturoval s přehledem těch vykonaných prací, tak nebylo zaneseno do pasportu, takže pasport je zastaralý. Zároveň se vytváří dokument, který považujeme za velmi důležitý, je to tzv. Řád preventivní údržby, který nám říká, co a v jakých intervalech je potřeba pravidelně kontrolovat, udržovat a v jakém standardu bychom rádi do budoucna veřejné osvětlení měli. Pokud budeme postupovat v pravidelných kontrolách podle tohoto dokumentu, pravděpodobně předejdeme neefektivním opravám, které se budou třeba případně v některých místech zbytečně opakovaly. Ale to teprve zkoušíme až v průběhu času. Nicméně na základě těchto dvou dokumentů budeme potom připravovat další dokumenty, které budou zahrnovat výpočty případných úspor a nastavení možného fungování do budoucna s veřejným osvětlením. Budeme zvažovat, myslím, že jsem to tady už zmiňovala minule, zvažovat i snižování intenzity osvětlení v některých místech, ale zase nebudeme chtít jít cestou nějakého razantního zhasínání, ale budeme to chtít někde vyzkoušet, aby se samozřejmě obyvatelé necítili někde nějakým bezpečnostním diskomfortu. Tak jenom upozorním, že ty úvahy z hlediska energetických úspor, které na omezeném osvětlení můžou být výrazné, tak budeme chtít vyzkoušet. A na základě vyčíslení těch energetických úspor potom můžeme žádat o příslušnou 100% dotaci, ale odvíjí se od těch vyčíslených úspor. Tak to je vysvětlení této položky. Další paragraf je 43.51, pečovatelská služba, kde navyšujeme položku o 186 tisíc. Jsou zde, jak máte v popisu, uvedeno zase zálohy na plyn.
dohody o provedení práce, které zahrnují brigádníka. Protože jste zaznamenali, že jsme museli kopírovat požadavky, které po nás chce krajský úřad z hlediska fungování pečovatelské služby, takže mění se režim, kdy pečovatelky zajišťují službu od 7 do 7, 5 dní v týdnu a v případě potřeb nebo potřeb klientů nabízíme nebo máme poskytovat službu i o víkendech, tak aby se dala naplánovat. Takže v tom stávajícím složení pečovatelek to nelze úplně správně obsáhnout, tak jsme přistoupili k dohodě o provedení práce zajištění těchto posil. Dále tam přidáváme částku na proškolení těch jednotlivých zaměstnanců, aby měli dostatečnou kvalifikaci a znalostní vybavení. Pořídili jsme jim také mobily, protože posud pečovatelky telefonovaly ze svých telefonů a myslím si, že to není správné, když pracují pro město, tak mají mít vybavení poskytnuté od města. A pořídili jsme rovněž notebook, aby mohli vést správnou evidenci pro výkazy, které jsou poměrně obsáhlé a krajský úřad vyřaduje detailní statistiku, na základě které potom ověřují, jestli výkony, které pečovatelská služba provádí, odpovídají tomu, co se od nás požaduje. Takže to je jenom na vysvětlení toho, proč ta částka není malá, ale skutečně jsou to věci, které jsou potřeba. Dále je tam paragraf 61.12, zastupitelstva obcí, částka 42 800. To je to i zmiňované odchodné pro bývalého místostarostu. V paragrafu 61.71 činnost místní správy jde o částku 91 000. Opět jsou to dopočítané zálohy na plyn pro letošní rok. A tím jsme se dostali na konec a v konečném součtu paragraf 61.71 nespecifikovaná rezerva se tím pádem snižuje o 450 000 425 korun 85 haléřů. Tak a ještě máme poslední paragraf 63.99 ostatní finanční operace a tam je to DPH. Tak, a teď už je to pro všechno. Tak, máte dotaz? Ano. Já vím, že v tuto chvíli je to detail, ale je to ten paragraf 36.31 to VO. Ano. Tam bych rád, nebo bych byl rád, kdybychom se pak mohli seznámit s tím projektem. Určitě. Protože ten, jakoby to je hit 50 let, pokusit se snížit intenzitu osvětlení. A ono to úplně není jakoby fyzikálně zatím právě z důvodu těch světelných zdrojů, které tam jsou, možné. Jo. A tak jako jestli někdo něco nabízí, tak mě opravdu velmi zajímá, jestli dojdete jako kompletní výměně teda zdrojů. U žárovek to, Edisonových žárovek to možné je, ale u těch výbojek nebo u těch ledek je to značně komplikované a vede to i ke snížení životnosti a k vytvoření dalších nákladů, tak jenom podle. Určitě vás rádi seznámíme s tím projektem, i klidně můžete se zúčastnit některé z konzultací, které vedeme s odborníkem panem inženýrem Skálou, který se problematikou veřejného osvětlení zabývá 40 let. A je to erudovaný člověk, který ví, jaké jsou možnosti. Takže nebráním se tomu určitě. Cílem má být to, že postupně nebudeme obnovovat výbojky, budeme přecházet na LEDové osvětlení v parametrech, které nám projekt doporučí, s tím, aby opravdu se dalo nastavit i to snívání. Nejsem elektrikář, nerozumím tomu, prostě vycházím z toho, co jsme si prostě říkali. Tak, další dotazy? Možná k tomu trošku. S tím je to možná lehce spjato. Myslím, že pan místostarosta, který tady dneska bohužel není, řešil nějaké úspory a tyhle ty věci v rámci energií. Jestli by nám mohlo třeba nějakou zprávu připravit do dalšího zastupitelstva, jak postoupil, jestli něco objevil, jestli jsou nějaké možnosti, jak tady vlastně ušetřit trošku energie a tady tyhle ty věci. Ono je to trošku spjaté s tímhle. Určitě.
Mohl bych pana rychle doplnit, Lukáše. Jenom já bych si dovolil, jestli budeš Lukáši souhlasit, nebo společně, že bychom to naformulovali písemně, jo, že by tam byly ty konkrétní otázky, protože se jedná o několik okruhů, o kterých tady posledně bylo. To asi nechám na tobě. Jo, já bych to teda zrovna napsal. Poslal že se řešilo nějak hřiště, ty zadní kabiny, jestli tam lze umístit nějaká fotovoltaika, tyhle ty věci. To se nakonec vyloučilo. No, no, já vím, no. Jestli ale to nebylo efektivní, ale jo. Jo. Na to bylo to dotazy, odpovíme. Ale může veřejnost? Ano. Já bych se jenom připojil k tomu, ty trendy teď v osvětlení města jsou skutečně se svítí dolů a mín. A náš kostel je ze strany města nasvětlený nádherně, je to taková dominantka, ale přesně opačně, než ty trendy teď jsou, že to svítí obrovská část hody do oblohy a dělá to ten smog světelný, což je velký problém. A jestli by to tam třeba taky nestlumili, nebo já nevím, který svítíte vy. Podobný požadavek přišel vlastně i od katolické farnosti, od pana Šatavy, jsme si to vyslechli, že i vlastně katolický kostel by mohl být nasvícen jenom při nějakých svátečních příležitostech nebo konkrétních událostech. Takže budeme to řešit, pokud to cítíte podobně, tak můžeme řešit dohromady. Jednak se hodně tam asi utratí, ale to opravdu člověka mrzí, jak svítíme náš kostel do nebes. Kam je nám kostel? Tak ještě nějaké dotazy máte? Tak přistoupíme, že se teda zeptám. Můžeme hlasovat jako o bloku o rozpočtovém opatření. Tak přečtu návod usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření číslo 3/2023 města Lipčice nad Vltavou s celkovými výdaji ve výši 199 242 009,65 Kč a celkovými příjmy ve výši 199 242 009,65 Kč, včetně zapojení zůstatku roku 2022. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 13. Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo. Děkuji, usnesení bylo přijato. Pátým bodem je zpráva o dotacích. Drželi jste tu tabulku, kde máte aktuální dotační projekty, kterými se zabýváme. Chcete, abychom o tom něčemu řekli, nebo chcete ptát? Můžu to okomentovat postupně, jestli bych to zpověděl. Tak, jenom byste věděli, jak pokračuje adaptace družiny. Připravujeme předčasné užívání přízemí, aby základní škola mohla od září využívat jídelnu a nemuseli se děti stravovat v jedné třídě, protože oni tu třídu od září budou potřebovat. Takže řešíme hasičským záchranným sborem opravené požárně bezpečnostní řešení, tak aby to bylo v pořádku a hasiči neměli obavy, že děti budou ohroženi. A na stavebním úřadě potom budeme řešit žádost o vydání povolení předčasného užívání. Jinak stavba běží podle harmonogramu, objevují se teda různé teda více práce, méně práce, ale to už tak u těch rekonstrukcí bývá, že ne všechno se dá naplánovat a odhadnout. Nicméně myslím si, že i jednání se sousedy, dělala ta štítová stěna a zateplování, tak nakonec proběhlo celkem bez potíží, že se stavba se sousedy dohodla a i když se tam ty práce trošku protáhly, tak vlastně nevznikla žádná kolize. Takže už teďka vidíte, jak ta družina ve výsledku bude vypadat, už to dostává tvar, některé stěny už i barvu.
Takže to je asi tenhle to. Průběžně dáváme žádosti o podplácení dotace. Peníze, nevím, jestli už vlastně to přišlo, nebo už máme proplaceno nějakou část z těch žádostí o platbu na družinu, teď se nevybavuju. Ano, adaptace obětu číslo 54 chodí postupně, máme si dáváme to žádosti. Ale je to vždycky to chvilku trvá, to není to prostě hned, že jo? Trvá to ku podivu tak týden 14 dní. Teď už jo, ale ta první byla taková jako spožděná, tak to bude. Proto chodí průběžně, zároveň na naší povinnost spoluúčast použijeme peníze od Stansky, které přišly, takže vlastně budeme mít splněnou tu povinnost, která je v té smlouvě o spolupráci, že peníze, které dostaneme jako kompenzaci od Stansky, použijeme na nějakou výstavbu nebo úpravu školského zařízení, takže tím to bude vyřešeno. Takže to je družina, pak je tam nový projekt, který pokračuje z minulého funkčního období takzvaný door to door nebo sběr plastového papíru od domu. Poprosím asi Terezu, jestli pomůžu. No, můžu úplně v krátkosti. Ten projekt probíhá, pokračuje. Udělala jsme výběrové řízení na dodavatele nádob na potřetíný odpad, to proběhlo, vyhrála to firma Meva. S tou jsme teď v kontaktu a měli by nám během 3 měsíců dodat nádoby. Ty nádoby budou na papír a na plast. 240 litrů, takové ty větší popelnice, menší množství jsou tam i 120 pro případně k některým domům, kde třeba bydlí dva seniori, kde nebudou mít takovou poptávku, je to po té velké popelnice. Ty nádoby budou označené logem města, aby to bylo jasné, že to je naše. A teď jsme ještě se shodli na tom, že necháme očekovat, takže budeme mít evidenci těch nádob k domu a případně to bude do budoucna, kdyby došlo na zavedení takzvaného systému dynamického vážení, kdy se váží ty jednotlivé nádoby. Na podzim, v září, bychom rádi nádoby přidělili obyvatelům, ideálně co největším počtu, ideálně všem, kteří nebydlí v bezprostřední blízkosti u těch sběrných míst a následně by měl začít svoz v intervalu jednou za měsíc. Je už nějaký počet, kolik nádob bude? Jejich dohromady je 11, jejich 500 na papír, 600 na plast. Tohle množství je kladně dost. Dalším projektem je projekt protipovodňových opatření pro město. Je to ta záležitost se změnou drátového rozhlasu na bezdrátový a zároveň vytvoření digitálního povodňového plánu. Je to projekt, který zahájíme zítra, protože už je všechno připraveno. Výběrové řízení skončilo. Ty hlásiče a ten bezdrátový rozhlas bude dodávat firma Telmo a digitální povodňový plán nám zpracuje vodohospodářský rozvoj a výstavba, kteří se těmi digitálními povodňovými plány zabývají. Zítra je teda první kontrolní den a pravděpodobně v následujícím období budete pozorovat po městě pracovníky, kteří šplhají po požáry veřejné osvětlení a začnou instalovat ty hlásiče, tak jenom abyste věděli, pokusíme se dát o tom nějaké informace i do Českých novin na Facebook a na web, abyste věděli, co se děje. Ta instalace bude poměrně asi rychlá, nicméně ještě musíme získat taky souhlas Českého telekomunikačního úřadu s kmitočtem, teď jsme poslali už před více než měsícem, tak si že dává nějak na čas a rozhodnutí ještě nepřišlo. Měli na to 30 dnů, ale nějak to nezvládli, asi jsou přetížení. Ale věřím, že to nějak dopadne. Můžu jenom k tomu jenom poznámku, že já teda nevím, ale jak jsem slyšel, budou ty čidla umístěny na stožáry veřejného osvětlení. Ano. A to já bych osobně považoval za problematické, protože jsou ty stožáry za A staré
a přetížené. A je na nich VOčko, je na nich internet, Chlipčice ne, tam má, a je na nich, teď si na to oblíbený, tam dávat ty čidla na, nebo to zařízení na měření kvality ovzduší. A jinak se to obecně nedoporučuje. Jsme si toho vědomi. A pak ještě tam přijdou volební plakáty, se na to lety. Děkuji za připomínku. Tohle to budeme prověřovat i právě v rámci toho projektu veřejného osvětlení. Bavili jsme se o tom s panem Jiřím Skálou. Přesně to na toto upozorňoval, že ty stožáry jsou některé staré, dožívají a je potřeba je zkontrolovat, takže budeme na to myslet. Další dotací, která není taková ta klasická dotace, že bychom posílali žádost do nějakého fondu a čekali jsme, jak to dopadne, je dotace na pečovatelskou službu, kde se podává žádost. Sice se ta žádost jako podává u Středočeského kraje, ale je to v podstatě na zajištění fungování pečovatelské služby. Takže to je taková standardní. Peníze průběžně chodí v nějakých dávkách, nevím, jestli to bylo 60-40 nějak, tak je to nastaveno. A možná ještě dojde k dofinancování, ale myslím si, že letos se podařilo tu žádost připravit tak, že jsme dostali poměrně hezký balíček peněz, takže na dobu. Dalším projektem je podaná žádost na Středočeském kraji do Fondu podpory dobrovolných hasičů. Jedná se o podporu akce schopnosti jednotek SDA. Pardon. Tam to prosím tě, můžeš to něco říct? Jo, tam rada to schválila, tam se dlouho čekalo, protože kraj chtěl ještě navyšovat prostředky, takže teďka až pondělí 24. na zastupitelstvu to bude schvalovat, je to doporučení ke schválení, takže pravděpodobnost je vysoká, ale to bude pondělí schválení. Jak je to 100 000, to bude žádná jako bude značit. Dalším projektem, který je ve fázi přípravy, je projekt digitalizace úřadu, který teda celým názvem to tak říkáme jako zkrátku, ale jinak se to jmenuje celé modernizace e-governmentu města Lipčice nad Vltavou. Je to žádost do integrovaného operačního programu Ministerstva pro místní rozvoj, výzva číslo 9. V tuto chvíli sestavujeme jako strukturu toho projektu, který by měl být jednak velké přínosy dovnitř do úřadu. To bychom rádi elektronizovali a zefektivnili obě dokumentů, účetnictví, evidenci majetku, evidenci smluv, platbu poplatku, prostě propojený systém, ale zároveň propojený i ven, aby byly výstupy směrem k obyvatelům, aby to, co jsme vlastně jako lehce naznačili s tím platbou poplatku přes portál Středočeského kraje, abychom to trošku rozšířili, abychom nabídli portál občana, víc služeb, podávání elektronických žádostí přímo na na úřad, objednávkový systém a je těch věcí poměrně dost, které bychom rádi do toho projektu zahrnuli. Já se zeptám, na tu žádost budeme připravovat my jako město, nebo na to máme budeme používat? Máme na to dodavatele, je to poměrně složitá žádost, je to propojení vlastně IT technologií, se studií proveditelnosti, pak se zpracovává dokument, který se zase podává na Ministerstvo pro místní rozvoj, na instituci, která se jmenuje Hlavní architekt e-governmentu. Prostě takový jako fakt věci, kterými jsme se normálně tady dostaneme do styku, takže jsme si nahrali firmu, která ty žádosti umí připravit, tak věřím, že to se to podaří. Je to Innovation. Na západě jsme nějaké jako průzkum, kdo tyhle ty věci umí udělat a je na základě zkušeností z několika úřadů, kde už v minulosti úspěšnou žádost jim zpracovali, tak jsme je požádali o nabídku. A teď v tuto chvíli vlastně zpracováváme studii proveditelnosti, která by měla ověřit, že je to ten projekt reálný a následně teda se uzavře smlouva na podání žádosti. Tak, dalším titulem je teda projekt rekonstrukce veřejného osvětlení, kde to, co jsem už vysvětlovala v tom rozpočtovém opatření, asi se k tomu nebudu víc vracet. A posledním projektem, takovým malým, je jednotný standard územního plánu,
Je to zde zařazeno proto, že sice musíme ten jednotný standard, nebo měli bychom ten jednotný standard územního plánu vytvořit, protože to od 1. ledna letošního roku vyžaduje novelizované vyhlášky ke stavebnímu zákonu. Nicméně tím, že jsme v procesu pořizování, tak tu povinnost úplně nemáme, ale je neškodný vytvořit nový územní plán, který bychom následně při další změně překlápili do toho jednotného standardu, že stejně bychom to dělali. Tak jsem ověřila na ministerstvu, že je možné využít dotaci, kterou ministerstvo pro místní rozvoj dává, a můžeme si i, když jsme v procesu pořizování, nejsme vlastně před, na začátku nebo neprojednat, nebudeme dělat změnu, můžeme požádat o dotaci, která by nám měla vlastně profinancovat ty náklady. Jedná se o 80 tisíc, není to žádná horentní částka, ale když to možnost je, tak to chceme zkusit. Pravděpodobně tu žádost budeme podávat vlastně my silami, nebudeme se na to nikoho najímat. Na ministerstvu jsou celkem ochotní nám s tím poradit, takže myslím, že to zvládneme sami. Tak to je dotací všechno. Se ptejte, jestli máte nějaké dotazy. Nic. Tak, přečtu usnesení. Zastupitelstvo města bere na vědomí předloženou zprávu o dotacích. Kdo je pro přijetí usnesení? 13. Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo. Děkuji, usnesení bylo přijato. Dalším bodem, bodem číslo 6, je bezúplatný převod pozemku parcelní číslo 812/11 katastrální území Lipčice do vlastnictví města. Je to záležitost, která se nám trošku vleče se státním pozemkovým úřadem. Je to jeden z pozemků poblíž v Hašlerově ulici nebo v té lokalitě, kde se připravuje projekt inženýrských sítí, a státní pozemkový úřad má trošku takové složité požadavky, co všechno od nás chce, a nestačí jen čestné prohlášení, ale musí tam prostě být různé dopady, včetně usnesení zastupitelstva, že souhlasíme s tímto bezúplatným převodem, takže proto se tento bod dostává na dnešní zastupitelstvo. Žádali jsme o dva pozemky. Na tom pozemku 812/11 je prokazatelná stavba komunikace, čímž jsou splněny požadavky státního pozemkového úřadu, aby ten bezúplatný převod mohl být proveden. Ten druhý pozemek tuto podmínku nesplňuje, je to jenom vyježděná cesta. A neprocházeli jsme, že by tam existovala komunikace, tak tento převod byl zamítnut a budeme v případě, že bude opravdu nutné tento pozemek využít, tak budeme pravděpodobně muset uzavírat smlouvu se státním pozemkovým úřadem. Tak jestli máte nějaké další dotazy ještě k tomu. Přečtu usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí s bezúplatným převodem pozemku parcelní číslo 812/11 katastrální území Lipčice nad Vltavou o výměře 31 metrů čtverečních do vlastnictví města Lipčice nad Vltavou. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo. Děkuji. Podem číslo 7 je žádost o koupi části pozemku parcelní číslo 303/1 katastrální území Chýno. Byli jsme požádáni stavebním bytovým družstvem Lipčice o odkup části pozemku 303/1 v Chýnově. Tam máte přeložený ten geometrický plán, tak jedná se o takový pás kolem toho bytového domu, aby bytové družstvo mohlo provádět nějaké opravy. V tuto chvíli chystají zateplení, tak je to i na stavbu lešení. A je to běžný manipulační prostor, který kolem těch nemovitostí by měl být. Tak jsme ten záměr zveřejnili na úřední desce města s přiloženým geometrákem. Žádný zájemce se nepřihlásil, takže postupujeme tuto žádost dál zastupitelstvu a navrhujeme podle zvyklostí, které byly v minulých letech v takovýchto případech, že
nebudeme požadovat žádnou částku za ten pozemek. Dáváme diskuzi, jak to vidí ta expertní. Tak, můžeme hlasovat. Přečtu usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí s bezúplatným převodem pozemku parcelní číslo 812/11 katastrální území Lepčice nad Vltavou o výměře 31 metrů čtverečních do... Ne, špatně, pardon. Já si neotočila stránku, pardon. Máme debatní převod. Ano. Máme špatný dokument. Pardon. Smažte ze záznamu. Zastupitelstvo města souhlasí s prodejem části pozemku parcelní číslo 303/1 ostatní plocha v katastrálním území Chýnov o výměře 57 metrů čtverečních odděleného geometrickým plánem číslo 318/22/2018 ze dne 27.4.2018 stavebnímu bytovému družstvu na Vltavu pod Sáhadou 552/66 Lipčice nad Vltavou. Máme tady teda navrhováno za korunu. Náklady spojené s převodem pozemku uhradí nový nabyvatel. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 13. Proti? Zdržel se. Usnesení bylo přijato. Děkuji. Bod číslo 8. Zpráva kontrolního výboru. Poprosím teda Lukáše Vejtla. Dobrý den, já bych tentokrát zprávu kontrolního výboru rozdělil vlastně do dvou částí. Za tu druhou část bych se chtěl trošičku omluvit, že jsem vám zaslali ty podklady až takhle jakoby na poslední chvíli, ale čekali jsme na nějaké info a kolegové byli nemocní a dovolené a tady tyhle ty věci, tak snad nás omlouváte. První část vlastně zprávy kontrolního výboru je samotná zpráva kontrolního výboru plus usnesení, kontroly usnesení zastupitelstva a rady města, kde jsme teda všechno prověřili, zkontrolovali a nenašli jsme žádné nesrovnalosti. Jednání se teda zúčastnila paní starostka, což ještě jednou děkuju, bylo to fajn, která nám všechno vlastně jakoby dovysvětlila. Jestli tady k tomuhle tomu máte nějaký dotaz ke zprávě a kontrolu usnesení z rady a zastupitelstva. Tak a samostatným bodem bych teda vás chtěl seznámit, a to je bod číslo 3, kdy jsme byli zaúkolováni zastupitelstvem města, kde jsme kontrolovali vlastně veřejné zakázky a veřejné smlouvy za rok 2022. Tuto zprávu, co jste obdrželi teda včera, připravili mi kolegové a já jsem je požádal, aby zde přišli a aby tuto zprávu vám odprezentovali vlastně paní Cejpková, po případě doplní pan Dobeš, tak jestli můžu Zuzi poprosit. Takže dobrý den. Za mě jenom, že teda kontrola se nekonala přímo tak, jak to bylo v tom usnesení, zatím jsme se spíš seznamovali se stavem věcí, protože se tam donášely informace o tom, v jakém stavu je nebo není dokumentace tady na smlouvy, takže jsme se byli vlastně ve skupině přijít podívat na nějaký skutečný stav, z čehož teda jsme následně vytvořili zprávu, kde je několik doporučení, hlavně teda zavedení nějakého komplexního systému, i evidence, aby bylo jasný, v jakém stavu jsou jednotlivé zakázky, aby byla dodržována nějaká číselná řada a taky, aby se dalo se smlouvama pracovat v digitální podobě a dohledávat propojení. Tady toto? Já bych ho tady měl mít, jenom musím nahrát. Jo, Zuzko, můžu pokračovat. Ono to dlouhý, že si nežíme. Já to asi dokončím, já budu asi rychlejší možná. Takže... No, možná.
A hlavní důvod nějaký digitalizace těch věcí je jednak, aby se s tím lépe pracovalo a hlavně taky, aby se snadně dohledávaly smlouvy, které jsou mezi sebou propojeny, protože některý mají dopady, že jo, do dalších třeba větších projektů a zároveň se musí uvídat, a to bylo další doporučení, prohlídnout smlouvy, z kterých plynou nějaké závazky a zároveň třeba nějaké záruky, aby se zkontrolovalo, který končej a vlastně případně se zkontrolovaly projekty, které jsou tím zatížené a vlastně jsme se ujistili, že to, co je ještě v záruce, je v pořádku a případně se to reklamovalo před koncem záruky. A další teda doporučení je, aby město využívalo ten portál hodné uveřejnění a zároveň větší informovanost na webu města, protože teda tam i od občanů jsou informace, že je tam takový zmatený něco najít, něco tam je, něco tam není. Jinak vlastně, co se týče samotné kontroly, tak si v nejbližší době vyžádáme nějaké smlouvy vlastně za uplynulý rok a teď potom se stavíme nějakou kontrolu, která projde ty jednotlivé smlouvy. Na nějaké části a v nějakých menších počtech, aby jsme nemuseli všichni kontrolovat. Jestli pan Dobeš někdo má do součástí skupiny, tak je vyjádření města vlastně ke každému bodu ještě. Já možná teda se k tomu navážu, jsem ráda v podstatě na tu její interpretaci, protože ono to trošku to navazuje, tak vlastně se potomíná s tím připravovaným projektem digitalizace úřadu a je to přesně to, co si slibuju. Jedna z těch výstupů, které očekávám od toho projektu, že jednotlivé agendové systémy, které na úřadě budou spolu spolupracovat, budou spolu kompatibilní. Jednoduchý příklad. Budeme mít uzavřenou smlouvu, přijde faktura a my tu fakturu budeme moct navázat na tu smlouvu. To teďka prostě nemůžeme, protože ta smlouva nikde není uložená tak, aby v tom účetnictví byla viditelná, stejně tak objednávka. Takže vlastně je to taková jako jednoduchá kontrola ulehčení práce a hlavně potom zpětně snadno dohledatelná věc. Ty záruky, to je přesně to, co taky nás jako trápí, že vlastně budeme jako zpětně se koukat, kde byla jaká smlouva, kdy to bylo provedeno, kdy bylo výběrové řízení. A samozřejmě ten portál hodné uveřejnění nám tohle to teďka trošku ulehčí, protože některé ty zakázky tam jsou uvedené, ale bohužel tam nejsou všechny, což jsme taky zjistili. Naplať vám za ty, které tam jsou. Jako zadavatel přihlásíme, tak tam vidíme i to, co je k tomu potřeba. Ale bohužel teda není tam všechno. Spousta věcí je zadávaných formou objednávek, což nás jako hodně trápilo. A proto jsem tam teda v jednom tom komentáři doplňovala tu zmínku o těch dodávkách na koupaliště. To bylo pro mě dost tristní zjištění, když jsem zjistila, že během dvou měsíců byly vydaný asi 4 nebo 5 objednávek, celkové výši 670 tisíc od jednoho dodavatele a na jedno místo, to znamená z mého pohledu prostě porušení minimálně těch našich interních pravidel, která samozřejmě není to výše, která by podléhala zákonu o veřejných zakázkách, takže nejde o porušení zákona, ale máme interní pravidla, která stanoví určité částky, které by měly být dodržovány. A tím, že to bylo takhle jako rozděleno na jednotlivé objednávky, tak vlastně se to dostalo mimo režim těch, kdyby vlastně se to mělo vysoutěžit, poptat u více dodavatelů a zavřenou smlouvu, ze které zase vyplývají nějaké záruky. Prostě z objednávky se budeme dohadovat s tím dodavatelem, jestli jaká je tam náruční doba, jak je to prostě správně. Kromě toho, že teda ty dodávky byly vlastně dodány tak, že bylo dodáno zboží bez montáže, takže je tam i ta problematická věc, že budeme se dál, jestli bylo řízení namontováno správně, to nebylo. Takže bych byla ráda, aby v tomto tady pokračovali a
pokud to může být komplikace, protože takové věci se potom musí řešit pomocí dokumentace, která na tom koupališti zpracována nebyla. Vracím se zase zpátky k tomu, co jsme už několikrát tady řešili, tak prostě je to špatně. Bych možná ještě doplnil, že vlastně takovým jediným, co je jako v pořádku, jsou smlouvy vlastně se spolkama, které dostaly veřejné dotace, které jsou jako zaevidovány, jsou tam žádosti, jsou k tomu smlouvy, jsou tam podpisy, je tam využití, jsou k tomu faktury, takže to my prokontrolujeme, to jsme i přeložili vlastně součástí těch dokumentů, bylo to tam, nebo ta kontrola těžně už proběhla. S tím vás seznámíme vlastně v září a budeme vás seznamovat dál, budeme postupovat ve spolupráci s městem, s paní místostarostkou, v případě s paní starostkou. Skupinu tady jakoby na to máme, tak my si tu práci rozdělíme a budeme v tom pokračovat dál. Takže to nebude o jedné zprávě, ale bude těch zpráv pravděpodobně víc, vždycky na každém zastupitelstvu, jak se nám to podaří pro vás připravit. Jo, to by bylo spravedlivé zmínit, že evidence veřejnoprávních smluv týkající se městských dotací dva roky zpátky byla vedená, že to slouží asi Vít Karkana Kocová, která to... Vítek Peníže. A Vítek Peníže, který to měl na starosti, tak tato evidence je, pak teda je nějaká číselná řada na smlouvy na pečovatelskou službu, ale už zase v tom nebyl pořádek, který smlouvy jsou platné, který už nejsou platné. Tam bych si představovala tu evidenci trošku lepší, ale nějaká číselná řada tam byla. A od letošního roku teda jsme nastavili aspoň zatím teda jednoduchou evidenci v tabulce s číslováním jednotlivých druhů smluv. Máme 4 skupiny, tuším, darovací smlouvy, nájemní smlouvy, veřejnoprávní a obchodní smlouvy. Já se časem ještě objeví nějaký typ, ale tohle jsou převažující typy smluv, které vlastně na úřadě nějak s nimi pracujeme. Takže jsme začali ty nové smlouvy, které se uzavírají, už evidovat, dávat jim číslo. Když ten dokument nám přijde do ruky ve formě editovatelné, tak to číslo smlouvy píšeme do těla toho dokumentu. A snažíme se trošku se připravovat na to, že bychom rádi teda ten systém nastavili v nějaké jako uživatelsky příjemnější podobě. Ale pomáhá i tohle toho, že už se víme. To teda za nás prostor dotazy. Města bere na vědomí zprávu kontrolního výboru ze dne 5.6.2023. Kdo je pro přijetí? Proti? Držel se. Děkuji. Děkuji. Tak, dalším bodem je zpráva výboru územního rozvoje a strategického plánu. Výbor se sešel pondělí 29. května. Na programu jsme měli pravidla pro developery, informace o jednání s VKM o kapacitě Čovky v Lipčicích. A pak jsme naťukli přípravu zadání pro studie rozvoje koupaliště a dohodli jsme se na společném postupu, na společném jednání s Komisí životního prostředí a dalšími zainteresovanými lidmi týkajícím se výstavby po okolí. Dostali jste ten zápis, tak spíš možná, jestli to se tomu chcete nějak dát. V podstatě u těch pravidel pro developery bych byla ráda, abychom se posunuli do fáze, že budeme mít hotový dokument. V ideálním případě, pokud se nám podaří jej připravit na následující zastupitelstvo v září, tak bychom vám ho předložili v nějakém stavu už, kdyby byl hoden pro jednání zde případnému schválení.
cílem toho dokumentu by mělo být nastavení jasných pravidel, které budeme požadovat od investorských skupin, které na území města připravují své projekty. Jednak by se mělo jednat o jakési kompenzace za výstavbu, protože každá lokalita, která umožní, sice potenciálně přináší nové obyvatele do města, kteří větší či menší míru pravděpodobnosti se přihlásí trvalému pobytu a tím pádem město na ně bude moct čerpat z rozpočtového určení daní peníze, ale ta jistota tady nikdy není, ale v každém případě noví obyvatelé zatíží město odpady a nároky na čističku odpadních vod, se kterým máme potíže. Takže to je jedna část těch věcí, které by měly být řešeny v pravidlech, a druhá část by měly být nastaveny standardy vybavenosti, která a kvality konstrukcí a inženýrských sítí, které by byly poté v těch jednotlivých lokalitách přebírány do majetku města. Takže to byly ty dva základní okruhy, které by tím měly být řešeny. A samozřejmě bude se zohledňovat i to, že čistička odpadních vod v Lipčicích bude mít na tím papírově vyčerpanou kapacitu, nicméně do budoucna se tato papírově vyčerpaná kapacita přímo dotýká všech stavebních záměrů, které i by připravovalo město. To znamená, když budu jenom zmiňovat, bude se to potenciálně týkat sportovní haly, bude se to týkat jakékoliv přístavby nebo rozšiřování mateřské školky, bude se to týkat i komunitního domu, a to jsou jenom věci, které mě teďka takhle v rychlosti napadají. Možná i té rekonstrukce, rozšiřování a měny využití areálu koupaliště. Takže to jsou důvody, proč se poměrně intenzivně zabýváme touto otázkou. Považujeme ji jako za jednu z prioritních, ne-li nejdůležitější v této chvíli. Poté, co jsme vypadali ředitelku základní školy, tak je to hned další věc, která nezná odkladu, a je to velký problém, který se nám promítá do všech otázek, které řešíme. Takže proto to tady zmiňuji už po několikátý a pokračujeme v jednání. Snažíme se najít řešení. Zapojili jsme do úvah právníky, zapojili jsme nově ustanoveného městského architekta, který má určité zkušenosti v této oblasti, protože je vzdělaný právník, a věřím, že najdeme nějaké řešení, abychom do budoucna byli schopni zajistit vlastně i ten plánovaný mírný rozvoj území Lipčic. Tak, dejte se. Bod číslo 3, to koupaliště. Chápu ty ideje tady vymyslet nebo připravit nějakou studii. Nicméně ten aktuální stav je, myslím, takový, že panu Černému končí smlouva. Teď nevím, jestli mu teď někdy nebo až v září, mám měsíc úplně jistý. Poslednímu říjnu. Už jsme zaslali na jaře informaci o tom, že nebudeme prodlužovat smlouvu. Takže ta letošní sezóna je s panem Černým poslední, on to ví. Nicméně na provozu letošním koupaliště celkem spolupracuje. Myslím si, že jsme se domluvili na nějakých postupech, jak to řešit. Ty technologie se snažíme vyvažovat konzultacemi se s odborníky na ty přírodní jezírka a koupaliště, takže doufám, že to nějak ustojíme. Ani bychom teda museli tam nějak nadivoko tu technologii teďka dobudovávat, že rádi bychom zpracovali projektové řešení i toho doplnění té technologie. Nicméně ta studie by se měla týkat celého areálu. Na výboru jsme to diskutovali, že záměr je takový, abychom vlastně ten areál, který všichni jako považujeme za velmi cenný, mohli využívat celoročně, což teďka není. Částečně to je samozřejmě i tím způsobem, jak současný nájemce tam s tím areálem pracuje, ale když nebylo zadání, tak prostě po něm teďka těžko můžeme chtít něco, aby se měnilo. Takže budu ráda za i vaše připomínky, náměty, které nám dáte, jak byste si představovali, že by bylo možné ten areál rozvíjet.
počítáme s tím, že v té úvaze bude jedna úprava té bazénové technologie, možná i propojení malého velkého bazénu, ale to je prostě otázka spíš jako toho technického řešení. Nicméně ty bazény pravděpodobně minimálně v té okrajové ploše doznají nějaké změny, ale je možná úvaha s budoucím městem sportovní haly, té finální, té pevné. Možná můžeme se bavit o využití pro školu, pro nějaké projektové třídy. Já myslím, že cílem je prostě celoroční provoz. Že vlastně bývalé vedení města oslovila nějaká firma snad tady z Rostova, která tam chtěla nějakou tenisovou školu využít. Já myslím, nějaké... že Zdolan je ten pan Václav. No, to provozuje, myslím, že v žalobě nebo někde, že tam ukazoval nějaký projekt a tady tyhle ty věci. My jsme s ním mluvili, pokud byl vypsaný výběrový řízení potom na nájemce, tak se určitě může přihlásit, to nikdo vlastně neutírá. Jeho záměr byl především využívat to sportoviště. Myslím, že jeden z možností bylo, že uvažoval o nějakém ubytování. To jsou prostě všechno jako náměty, které jsou možné, můžeme o tom mluvit, nechceme, jestli toto tím zemí unese. Protože musíme nad tím přemýšlet i v tom kontextu, že vlastně z hlediska územního plánu teďka sice koupaliště je na okraji, ale do budoucna jsou to zastavitelné bloky a to koupaliště se časem vlastně dostane uměř zástavby. Musíme brát potaz a takže vlastně po ukončení smlouvy s panem Černým to přijde pod město a bude instituce. Děkuji. Jak se říká o té technologii, takže tam taky chceme řešit ten koloběh té vody. Protože teď je to, se tam načerpá spousta vody, která pak odteče zpátky kanalizací. Není to tak hrozný letos už? Letos ne, ale jako minulý rok to bylo hodně. Už jsme pochopili, jak ten systém funguje a už se nestane to, že běží čerpadlo několik dní stále. Tak ta spotřeba vody se ukazuje, že není teďka taková, ale samozřejmě byly první horký dny, takže nebyl ten výpad, nebyli tam ty lidi, na Černý trošku pláče nad tím, že ten červen byl mezerný, že byla zima, že tam lidi nebyli, ale to je prostě počasí, tak už se nedá odlivnit. Ale zatím to musím začukat, vypadá dobře. Nicméně to, že popaliště nemá vlastní zdroj vody a že je závislé na dohodách se šroubárnama, to je prostě achillova pata celého systému a i vlastně na ten vodní režim se chceme podívat, jestli se nedá využít srážková voda, která by se někde chlípala. Zkusíme, jaká je vydatnost té staré studny, která tam je, jestli na to dopouštění by se nedala využívat. Prostě ten koloběh vody je zásadní věc. Rádi bychom, aby ta voda tam možno mohla cirkulovat a vracet se, anebo vtékala do kanalizace, ale ne všechno se takhle dá nastavit. Ale bude to záležitost odborného projektu, který prostě musíme zpracovat nebo zadat. Děkuji. Ano. Tady byla v předchozím bodě zmíněna, my jsme pak šli rychle dál, ta otázka jednání, postor dělá tamhle čtu, místo starostka informovala o jednání na Valné hromadě VKM. No, to je záležitost, která se s VKM řeší samozřejmě už celá desetiletí. A já při posledním jednání taky potvrzuji, že oni řekli, že na příště investovat nebudou. Maximálně jdu přímo do té infrastruktury, co je jakoby vodovody a kanalizace na území města a do těch technologií nebudou. No ale tenhle fakt vlastně říká, že je to zásadní vražený klín do budoucích investic jak města, tak rozvoje třeba developerů, že jo? To znamená, že nebude žádné připojení haly, žádný dům na náměstí, kulturní nebo jiný, společenský, nebudou se stavět další bytové výstavby a tohle to musíme přijmout, oni to prostě nezafinancují, tomu rozumím, ale pak by bylo dobré, kdyby se vyjasnilo, a nebo kdyby už se začal vytvářet nějaký fond ve spolupráci s VKM o tom, když teda chtějí, aby budoucí investoři investovali, nebo město, tak je potřeba už tím začít, protože na nejbližších několik let prostě se tady nic nepostaví. A vy jste
na těch jednáních nějak se domluvali teda s VK na založení nějakého fondu, nebo měli jste nějakou představu? Ne, to jsme se snažili je donutit k tomu, aby na pozemku stávajícím rozšířili třeba o 100% kapacitu. A oni už třeba před rokem se zmiňovali, že toto nejdřív se jako vymlouvali dlouho, ale pak vlastně definitivně řekli, že oni do toho investovat nebudou, protože jak by to cítili ostatní města, že z toho fondu, kde oni dají ty příspěvky, že jo, nebo se připlynou peníze, tak aby se zrovna v Lipčicích něco. No, podle mě je to zcestný, měli by to udělat, je to jejich majetek, je to sice pozemek někoho jiného, tak si vyřešej, ale nějakou cestu najít musíme, protože do té doby, po dobu 10 let, prostě my tady fakt tu halu nepostavíme. A to bylo, že je to určitě docela důležitý, například. Tak bych jako vyzýval tímto, jestli bychom nemohli jako obec, město s nimi zapříst nějak jako ve spolupráci s dalšími městy třeba. My jsme právě tuto iniciativu udělali, my teda na rozdíl od vás jsme trošku jako ve zpoždění s těmi informacemi, protože pro nás to, že má VK tento přístup k těm investicím, jsme se dozvěděli až na jaře. Stejně tak i to, že opravdu odmítají jakoukoliv participaci na rozšiřování nebo intenzifikaci těch čističek. Právě s tímto odůvodněním je nespravedlivé, aby stávající zákazníci platili za rozvoj v území, který vlastně ty peníze, které oni platí, no, všichni platíme, by měly být používány na opravu a modernizaci té sítě a ne na její rozšiřování. Takže my jsme samozřejmě v nevýhodě v tom smyslu, že čistička odpadních vod nikdy nebyla ve vlastnictví města, nikdy nebyla ve vlastnictví města, ten pozemek, který je pod ní, původním vlastně stavebníkem té čističky byla minulého režimu šoupárny. A v době privatizace z důvodů, které dneska už nikdo asi neví nebo neřekne, byla ta stavba čističky předána přímo do vlastnictví VK a nikoli na město. Pozemek nebyl převeden nikdy, takže ten zůstal ve vlastnictví současných School and Y. A tím jsme z toho tak trošku vyautováni, že to řeknu takovým hezkým slovem, a jsme limitováni i možné žádosti o dotační podporu z Ministerstva životního prostředí nebo operačního programu životního prostředí, tedy kapacity nebo peníze na čističku odpadních vod má program, peníze na to, tak žádat to nemůžeme, takže jsme trošku v pasti. Snažíme se hledat řešení a pokud jste se tím, pane Bartoši, zabývali, tak uvítám každý nápad, který jste jako předchozí vedení města měli, nebo jestli jste něco připravovali, už tak budu ráda za každou radu. Určitě se toho neříkám, budu přetěšením se toho třeba i ujmu, ale jenom řeknu, že některé ty argumenty by se po pečlivé úvaze daly jaksi vyrušit, jo? Protože to VKM celý roky prostě si za to bralo peníze a ten jejich objem investic byl skutečně minimální, do Lipčic určitě a velice se bránili, ale v každém případě je potřeba s tím začít. Vítám každý nápad, každou radu. Mě trošku překvapuje, že jakoby se tuto informaci od vás dozvídáme teď a že jste s ní pracovali už v době, kdy se uzavíraly smlouvy s developery, který teď už momentálně tady Lečicí dokončili nějakou výstavbu. Jak jste řekl, tak ta informace není nová. Ta informace tady musela být už dlouhou dobu a stejně tak ta musela být už delší dobu informace od VKM o tom, že ne, že by nechtěli investovat do Lipčic, do rozvoje v Lipčicích, ale oni se rozhodli investovat ty peníze, které vlastně provozem těch vodovodů a kanalizací vyberou, tak je investovat pouze do stávající sítě, nikoliv do rozvoje a do budování něčeho nového. Není to o tom, že by nechtěli investovat, ale oni investují pouze do stávající sítě, do stávající čistí do odpadních vod. Takže je to, není to tak, jako že by nechtěli investovat u nás. Ta problematika, pokud jste o ní věděli, tak se pouze posunula v čase a přesunula se na vlastně jednání teď s novými stavebníky, ale mělo to probíhat už dávno a ten fond měl vznikat dávno. To není fond VKM, ale to měl být fond města.
No, já jenom tomu řeknu, že ta problematika nechci zdržovat všechny ostatní zastupitelé, je poměrně široká, jenom v rychlosti trošku mám máslo na hlavě samozřejmě i VKR, který zásobovalo nepřesnými údaji, ale faktem je, že každý, kdo přišel, dostal. Docela donedávna všichni si odnesli kapacitu, včetně takového gigantického projektu, jako je Skanska. Ale v určitý chvíli se zahleděli do vlastních čísel a konstatovali, že to není už taková, ona zase není vyčerpaná ta kapacita, protože tam fungují seznamy firem, které nejsou už aktuální. Takže ono to je nějak zabukovaný. Jo. A já si nejsem jistý jejich úplně poctivým přístupem. No. Tak my jsme se na to ptali, jak to funguje, jak se vlastně zjišťuje aktuální kapacita ČOVky nebo stav, na kolik máme, čerpáme tu její kapacitu. To nejsou jako ta papírová čísla, ale to dopočítávají podle nátoku znečištění na ČOVce. Takže z toho jim vychází, že teď jsme na nějaké kapacitě asi 3400, něco takového, zhruba to odpovídá paradoxně jako počtu obyvatel Lipčic, ale to je spíš náhoda. A ta zbývající část, podle toho, jaká je koncentrace toho znečištění, tak oni odhadují, že mohou nějaký tisíc nebo necelý tisíc rozdat takzvaně těmi přísliby. A to je jejich povinnost, jim říká zákon o vodovodech kanalizací, že oni okamžiku, kdy vědí, že ta čistírna odpadních vod ještě něco snese, tak pokud někdo požádá s projektem o tu kapacitu, tak oni nemůžou odmítnout. Takže to jsou ty papírové přísliby, o kterých jsem mluvila na začátku, které teďka jsou vyčerpané. My máme teda obnovený příslib na ten projekt v Hašlerově ulici, takže ty inženýrské sítě pro Hašlerku jsou ošetřeny. A pak jsou další dva projekty, které tu kapacitu mají přislíbenou, a pak zbývají nějaké drobné, které pravděpodobně budou moct čerpat jednotliví stavebníci, kteří ale v jednu chvíli byli odmítáni, právě protože ta papírová kapacita byla vyčerpaná. Tím jsme se o tom vlastně dozvěděli, že nás oslovovali zdejší obyvatelé, že teda chtěli požádat o připojení k projektu rodinného domu a byli odmítnuti. Takže jsme začali pátrat, cože se děje, jak je to možné, a bylo nám vysvětleno to takhle, že zhruba před 3, možná 4 lety se na Valné hromadě VKM usnesli akcionáři, že nebudou podporovat rozvojové projekty. Ty investice, které VKM teď dělá do čističek odpadních vod, jsou pouze ve formě spolu s městí. Investovali do čističky odpadních vod na Kladně přibližně 20%, ale z větší části to byla výměna nějakého stávajícího zařízení za nové plus zhodnocení. A pak investovali do čističek odpadních vod v oblasti Kokořínská, kde to vlastně bylo podmíněno tím, že tam ty čističky do té doby nebyly a máme tam jímací území pro celou oblast toho VKM, takže vlastně si chráníme ten náš zdroj, jinde ty investice do nových čističek odpadních vod nejsou. Je to opravdu přeneseno na ty stavebníky, obce, developer, ty, kdo chtějí prostě rozšiřovat území. Takže zase, pokud budete mít i třeba informace nebo zkušenost z jiné obce, která se potýkala s podobným problémem, budete mít nějaký návod, jak se k této situaci postavit. Vítám každou informaci, která nás povede k nějakému řešení lepšímu, než které zatím víme. Tak, ještě nějaké dotazy? Přečtu usnesení. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu o činnosti výboru územního rozvoje strategického plánování ze dne 29.5.2023. Kdo je pro přijetí usnesení? Kdo je proti? Zdržel se. Děkuji. Usnesení bylo přijato. Dostáváme se k prvnímu doplněnému bodu, kterým je teda jednotný standard územního plánu. Snažila jsem se do toho textu zhruba popsat, o co se jedná. Já si
smyslem této úpravy územní plánovací dokumentaci je to, aby územní plány měly jednotný rámec, aby byly snadno přehledné i pro člověka, který s nimi nepracuje denně. Aby zelená plocha značila les, louku, aby tam je modrá barva, aby byla jasně, že to je nějaký vodní plavební nádrž a nebyla tam nějaká ta volná tvorba. Jako jsme se občas mohli s tím setkat u kreativních plánů architektů. Má se sjednotit názvosloví, krachování, je to jako víc. Takže proto předkládám tento bod, abychom souhlasili s tím, že paní architektka Šenderová upraví ten náš rozpracovaný územní plán do tohoto standardu a abychom při vydání už měli tu podobu připravenou na to podmínky. Asi máte nějaké dotazy k tomu? Tak přečtu usnesení. Zastupitelstvo města za prvé schvaluje, aby územní plán města Lipšic pořizování na základě usnesení zastupitelstva číslo 1/4 z roku 2019 ze 3.4.2019 v souladu s ustanovením paragrafu 44 písmeno a zákona číslo 83/2006 o územním plánování a stavebním řádu stavební zákon se změní pozdějších předpisů byl pořízen v jednotném standardu podle paragrafu 20a stavebního zákona. Za druhé, ukládá starostce Petře Paleškové zajistit, aby pořizovaný územní plán Lipčic nad Vltavou byl pořízen v jednotném standardu podle stavebního zákona. A za třetí, souhlasí s podáním žádosti o dotaci ve výzvě z programu 11755 územně plánovacích činností obcí 2023+, podpora územně plánovacích dokumentací obcí na dofinancování více nákladů spojených s požadavky na jednotný standard územního plánování účinný od 1.1.2023. Kdo je pro přijetí usnesení? Kdo je proti? Zdržel se? Děkuji. Usnesení bylo přijato. Druhým vloženým bodem je tedy ten dodatek ke kupní smlouvě se Skanskou. Chcete pauzu, abyste si to přečetli? Ne, abyste si to přečetli. Opravdu se to týká jediného ustanovení té smlouvy, že se vypouští zmínka o tom, že máme povinnost vkládat smlouvu, zveřejňovat ji v registru smluv. Takže, jestli dovolením přečtu usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí s uzavřením dodatku číslo 1 ke kupní smlouvě se společností Skanska Residential AS. Město má smlouvou evidovanou číslem 10/2023/SO ze dne 3.5.2023 a pověřuje starostu města podpisem tohoto dodatku. Bude pro? Kdo je proti? Zdržel se? Děkuji, usnesení bylo přijato a tím jsme vyčerpali standardní body projednávané a dostáváme se do bodu různé. Tak. Já bych vás v bodu různé chtěla upozornit na dvě akce, jednání, aktivity, které jsou naplánované na příští týden. Jednak je to představení nového městského architekta pana Milana Kopečka, kterého jsme vybrali nedávno, asi před měsícem. Měli jsme s ním teď pár úvodních schůzek a domluvili jsme se, že by bylo vhodné ho ještě před prázdninami představit veřejnosti zastupitelům, které teď se zprocesováváme. Dneska se objevila webová pozvánka a dáme ještě o tom vidět víc do světa.
to představení proběhne příští středu od 6 hodin na Koupališti a rádi bychom ho tam nejenom představili, on si teda dokáže představit sám, takže ta prezentace asi bude spíš jako za ním půjde. A rádi bychom se teda příležitosti pobavili právě i o budoucnosti Koupaliště a případně otevřeli nějaká další témata, včetně třeba aktuálního stavu další přípravy některých vybraných projektů. A podle toho, jak bude na to chuť a čas. A dál bych vás ráda pozvala, nebo vám alespoň dala vědět informace o tom, že v úterý od 6 hodin jsme se domluvili na pracovní schůzce k rozvoji stezek krajinou. Jde vlastně o vložení jako pracovní schůzku, podíváme se na mapy, řekneme si, co bylo uděláno v minulém období a na co lze navázat a co bychom rádi realizovali nebo připravili třeba už něco třeba už na podzim. To proběhne úterý v 6 hodin tady asi v obřadní síni nebo knihovně podle toho, jestli se to není v koleze ještě s nějakou jinou asi nějakým jiným jednáním, ale případně jste určitě zváni na obě akce, na obě setkání. Já možná ještě k tomu městskému architektovi doplním, že jsme nastavili režim, že pan architekt Popeček je tady každé pondělí dopoledne. Jednou za měsíc tu bude celý den a byli bychom rádi, aby jsme dali možnost i občanům, kteří by rádi třeba zkonzultovali některé své projekty nebo si nechali poradit, tak aby ta jeho vlastně funkce tady mohla být využívána občany, nejenom námi dovnitř do úřadu. Takže nějak to nastavíme a asi se určíme dny, které by byly ty celodenní termíny jednou za měsíc. Jinak bychom ho opravdu rádi zapojovali do těch větších projektů, abychom měli takový jako jeho vhled, tak jak fungoval pan architekt Popočenský, tak bychom rádi na to navázali. Přijde mi to jako smysluplná záležitost a přece jenom pohled architekta je jiný než pohled kohokoliv z nás. Tak a já bych teda ještě ráda využila toho, že tady Milada Krupáčková a ráda bych vás informovala o tom, že jsme se s Miladou dohodli, že bude novou kronikářkou města, naváže na své zkušenosti z dřívejška. Tak, no to jsem si netroufla říct. Myslím, že je zkušená, domluvíme se rámcově v podstatě, jak by ten obsah měl vypadat, ale věřím, že to Milada ví. Tak jenom byste byli informováni, že teda zpracuje už loňský rok 2022 a bude pokračovat zápisy evidovaním akcí z letošního roku a postupně dál. Pane Kabouri. Dobrý den, Pavel Kabouri. Já bych měl dvě žádosti a jeden dotaz, jestli mám. Pokud se týká příjezdu do ulice na Šojerová, dlouhá léta se diskutuje možnost instalace bezpečnostních zrcadel v Vianitech. Předvolební kampaní jeden ze spolků, který se ucházel o přízeň nebo prostě ve volbách, tak jsem se dokonce dočetl, že to byl přímo jejich takový volební příslib. Uplynulo už více než půl roku, můj dotaz zní, kdy lze počítat s tím, že by se ta zrcadla tam nainstalovala. Já bych jenom k tomu jako podporný argument uvedl, že ta zrcadla tam byla do povodní roku 2002. Bylo jich tam více, tam byly dokonce zrcadla i na úrovni té výhybny mezi přívozem a tím třetím viaduktem. A vzhledem k tomu, že ta zástavba se tam výrazně zahustila, a navíc se ta oblast stává poměrně takovou větší zónou vědčických občanů, tak ty zrcadla je minimum toho, co bychom mohli udělat pro tu bezpečnost. Do jistý, nebo se podívat do lanek, tak
tam to mají opatření nebo řízený velice dobře. Nejsou to teda zrcadla nějak velká, protože tam je rozhodně, tam jsou ty komunikace nižší, ale rozhodně to pomůže té bezpečnosti. Protože pro nás, kteří tam žijeme jako trvalé, tak se tam někdy cítíme opravdu a takhle, hlavně já o tom argumentu proto, já už jsem tam měl tři nehody. A ne nezpůsobený mnou, jo. Já myslím, že to nemusíte sáhnout za obhávat. Takže víte o tom problému. Počítáme s takovým jakoby širším záběrem různých dopravních opatření po městě. Můžeme zkusit tuto záležitost řešit jako separátně, aby byla rychlejší. Nicméně myslím si, že problematika zrcadla u podjezdu pod tratí by měla navazovat na možná zamyšlení nad celkovým dopravním řešením Vltavské ulice. Protože to, že je hodně chodců v podjezdu, tak je hodně chodců a cyklistů v celé té Vltavské, protože je to ten potřebuštů. O tom jsem si ani nekroufal mluvit, takže, jo, to je jasný. Ale umístit ty zrcadla, to je opravdu otázka. Je to otázka schválení policistou dopravník, jo? Rozumím tomu. A určitě správného to schválení bylo, protože to tam bylo, jo? No, ale právě, já vím, že to je možná 5-6 let zpátky, byl ten požadavek vznesený na zastupitelstvu, že jsme se na to ptali, chtěli jsme to zrcadla umístit. Nevím, do jaké míry byl tlak na to přesvědčit pana Plešáka, aby souhlasil s instalací těch zrcadel, ale ty hedy před těmi x lety, nevím, kolik to bylo, to tenkrát zamítl. Vím, že to pan Koníček tady vysvětloval, takže obnovíme tu jednání. No, největší žalob na promění byl tajemník. To já nevím, to já nedokážu posoudit. Můžeme, co můžu slíbit je, že s panem Plešákem promluvíme znova a zeptáme se, jaký je jeho plán. Pan Plešák je dopravní policista, který má na starosti naše území. No, tak když je to možný dohánek, tak by to nebylo možný. Oni jsou jiný území. Já myslím, že tam, jiný území, to ale to smůj, že já vím, policie je jedna, to, ale... Dobře, takže děkuju a budu věřit, že se to brzo to, protože pro ty místní obyvatele je to opravdu... To dost nebezpečné. Druhá prosba je, jestli by bylo možné na Šarově ulici nějakým způsobem opravit výtulky, které jsou zejména nad tím čtvrtým viaduktem směrem na Šarově vile. Mě před 20 lety dalo velkou práci a úsilí, abych tam zařídil seskanskou tu asfaltu od viaduktu aspoň k počátku té Hašvarnové vily, pak se potom v roce 2013 nebo 2014 dělala zbytek té Hašvarnové ulice. Jsou tam minimálně dva výtulky, jestli ty vaši lidi, ty správci komunikací, co se tady pohybují, ať se na to podívají. Je to škoda, jo, protože teda to Skanska zařídila bez žádných finančních nákladů. A ty výtoky se rozšiřují a navíc, a tam je obrovský problém ten, to je to vzhledem k tomu, že Skanska to dělala gratis, tak to udělala, jak to udělala, pak se napojovala ta komunikace, která vede tou ulicí jezu mezi Ručicama a Dronama. A tam po každém trochu větším dešti v tom čtvrtém viaduktu je takový 20 cm vody. Pro pěší, pro kdo tam jde na procházku, tak tam má problém vůbec přejít. Lidi tam házejí různý kameny nebo cihly, aby to tam nějak odbylo. Tam by se to mělo vyřešit nějak jako trvalé. Jo. Tam by se udělá trochu nějaký odklok do toho poručka. Jsme asi tohle místo ve spolupráci s Dolanama. To by bylo potřeba udělat, protože stává se tam z toho pěší zóna, je to nekomfort pro všechny, jak pro náhodný návštěvníky, tak pro stálý obyvatel. Takže to jsou ty menty, ty žádosti, jestli by se s tím mohli něco udělat, pochopit, tak v době co nejkračí. A třetí je dotaz, když se to tu zmínila, projektová dokumentace na tu Hašvarnovou ulici, co se týká těch sítí. Já jsem někde zaznamenal v Olympijských novinách, že teda dochází k nějakému postupu časovému, tak jenom jestli můžete upřesnit, jaký je to fázi a kdy se předpokládá.
že už ta dokumentace bude ukončená, bude se uvažovat o tom, zda se to bude dělat nebo ne. No. Jasně, ten projekt ještě nemá dotažené majetkoprávní pořádání, proto jsme tady dneska projednávali ten bezúplatný převod pozemku. Není dokotavřená smlouva na věcné břemeno s Českými dráhami, protože České dráhy měly smlouvu nastavenou, že byla nastavená částka, ale nebylo specifikováno, za co to věcné břemeno je. Běžně ve smlouvě na věcné břemeno je minimálně uvedená délka vedení nebo metry čtvereční, to tam chybělo. Takže jsem požádala společnost AFRI, která projektovou dokumentaci zpracovávala a projednává, aby u Českých dráh poptali úpravu té smlouvy. Bohužel to trvá nějak dlouho a ještě nemáme zpátky. Takže to je jedno majetkoprávní pořádání plus ten státní pozemkový fond. Protože my můžeme podat žádost o stavební povolení nebo o společné povolení, dokud nemáme vyřešené majetkoprávní vypořádání. Bez toho byste podali. Takže mám rozumět, že projekt už je hotový a čeká projekt se. Projekt je hotový a projekt je v podstatě zpracovaný, ale musíme dotáhnout tyhle ty vyjadřovací věci. Obnovili jsme ten propadlý přístup od kanalizací. Pravděpodobně asi budeme i přemýšlet nad tím, jestli skutečně vybudování plynovodu je aktuální, jestli všichni, kteří bydlí v té lokalitě, budou mít zájem se na plyn napojit, protože tím, že ty rodinné domky tam stojí, tak každý si to zásobování energií museli, otopení museli nějak řešit, tak abychom nedělali investici za spoustu milionů a pak nezjistili, že tam nebude odběr. Ale to je detail, jo? To je prostě záměr. No ne, detail to je podstatná věc. Kdo co chce, že jo? Detail to není, protože kdybychom takhle uvažovali, tak by se tam nemuselo dělat vůbec nic. Já to stejně špatně pochopil, já jsem to takhle nemyslel, ale spíš, abychom měli jistotu, že ten plynovod bude využívaný. To, že je tam potřeba udělat vodovod, kanalizace, to nikdo nepochybňuje. Jo, takhle se na to koukejme. Já třeba, moje preference je pouze plynovod. Jo? Takže. Tak možná to takhle bude u všech, já to budu ráda příjemně překvapená. Ne, protože jenom ten způsob uvažování. Všichni se zařídili tak, že jsou nějakým způsobem provozu schopný. A takže já jsem se zařídil tak, mě by vyhovoval plynovod. Někdo se zařídil tak, že by možná zjistil, že nemá kvalitní vodu, takže by mu vyhovoval vodovod a někomu zase to třetí. Takže jenom kdy, abych to nezřežoval, kdy bude jasno, zda ano, či ne a co. Kdy lze asi tak odhadnout ten čas? Já jsem přesvědčená, že ten projekt do stavebního povolení dovedeme ve všech těch třech oblastech. Jo, jde o tu realizaci, protože ten projekt je poměrně nákladný, tak zase na vodovod a kanalizaci se budeme snažit získat dotace, abychom trošku odlehčili stát městskému rozpočtu a uvidíme, jak to bude. Jo, ale do stavebního povolení si myslím, že dotáhneme všechny 3000. Tam není důvod to jako neprojednat. Dobře, děkuji. Já bych tady, jak jste říkal o těch Lipčicích, tak bych tady navázal na Lipčicích, Lepčicích, ale na Lepčice. Určitě to jezdí, jak jste si všimli, že Roztoky, Úholičky, Velké Přílepy mají krásně opravené silnice. A jakmile to vede do Lipčic, tak nic. Tak není to kvůli tomu, že bychom tady byli malomocní, jenom by nás chtěli odstřihnout. Je to proto, že vlastně to, co se teďka tam vybudovalo, byly provozní opravy, které jdou z jiného rozpočtu a z jiné sekce tady správy silnic, než co se má opravovat z Úholiček do Lipčic i do Turska, což jsou jako investiční akce a druhé poletí. Tohle roku by měly proběhnout i větším jako formátu, nejenom tu horní asfalt, ale jako kompletní rekonstrukci těch silnic, takže doufám, že nás taky dojde. Ale samozřejmě zaručit to nikdo nemůže. I Královská, jo. Jste nezmínit, protože no, ta je úplně nejhorší. A ta je ještě jako, to byla ještě jako, už to bylo minulý rok, už a dovolení taky měly být minulý rok, a tady až letos, snad se na nás letos pojďme. Peníze tam jsou, jenom my se to stihnou, jakoby všechno, jo. No.
Já jenom krátký dotaz, jak jsem říkal Petro na začátku, chtěl jsem se jenom zeptat, co se týče revitalizace nebo nějaký studie na koupaliště, tak to tady teďka bylo vlastně už řečeno v tom bodě 9, o kterém jsme se tady rozsáhle bavili, tam asi víme a všichni stojíme za to udělat to kompletně, včetně případné sportovní haly, ale pokračujeme teda, nebo budeme nějak pokračovat i v rámci projektu studie hřiště na Sokole, a já doufám, že jo, já předpokládám, že s Tomášem... Ne, tak řešíme nafukovačku teďka, že jo, to je věc jako číslo, dá se říct, jakoby jedna, jo. Řekl bych, že to je jakoby teďka prioritou. Jasně. Předtím je to i asi logický, jo, ale zas na druhou stranu taky zase naše obava může být taková, jestli udělá nafukovačka, tak už tam hala nikdy nebude, ale jenom spíš, jestli se prostě budeme nějaký posouvat v rámci těch samozřejmě i majetkových věcí tam, protože máme něco předjednaného na ČOS i že jo, už v tom prvopočátku té studie se to na to směřovalo, tak jestli prostě se budou dělat nějaký další kroky, nebo se dělají. V tuto chvíli se nedělají, čeká se, jak dopadne to územní rozhodnutí, že jo, kde furt to nevypadá jako úplně růžově. A pořád je tady ta úvaha, jestli halu na koupališti, anebo na tom Sokoláku. S tím se všemi těmi nedohy, které ta realizace v tom centru města má, a dopady na okolí. Já si myslím, že to nevyřešíme tady, že to je prostě otázka, kterou si musíme udělat nějaký kulatý stůl, sednout si v rámci těch odborných komisí a výborů a sednout si se Sokolem a prostě bavit se o těch výhodách, nevýhodách, ale zároveň i s tím, proč vlastně, já chápu, proč je pro Sokol důležitý, aby ta hala vznikla na Sokolu. Tomu jako rozumím, ale vlastně myslím si, že se to dá ošetřit nastavením smlouvama, fungováním oddílu sokolských, kdyby fungovaly případně i na v té hale, kdyby byla umístěna na koupaliště, abyste prostě měli jistotu, že to zázemí budete mít. A o to jde, že jo? Nejde o to jako zlikvidovat Sokol, to ne. Protože jako myslím, že jsme všichni rádi, že je tady tolika oddílů a že lidi mají kam chodit sportovat. A naopak nás všichni trápí, že ty prostory nejsou. No? Takže to je cílem celého toho cvičení nebo snažení. Ne to, aby jsme zlikvidovali Ne. Já bych tomu asi dodal, že během všech těch diskuzí se Sokolem, u kterých už proběhly za minulý vlády, byly přicíleny za minulý volební období, tak jsem pocítil, že největší strach je o případnou finanční podporu a financování provozu té staré tělocvičny, pokud by nová sportovní hala vznikla na jiném místě než na pozemku Sokola a byl to jeden areál. Takže jestli tomu dobře rozumím, tak a za sebe já v tom osobně problém nevidím, aby město garantovalo Sokolu jako záruky toho, že nechce, jako aby ten areál zaniknul a že ho bude nadále jako podporovat finančně. Což vzhledem provozu, jako, který tam vede škola, je prostě pro nás jako zásadní. A jako za sebe s tím problém nevidím, možná by to město mohlo, nebo vedení města mohlo jako by tu záruku dát jako větší nebo jiný. No, tak, samozřejmě byl to jeden z důležitých faktorů tohoto, protože my jako nezisková organizace prostě bychom nebyli schopni vůbec to ukaučovat, co se týče nákladů, co se týče vůbec údržby a provozu, ale samozřejmě druhá věc byla i ta dostupnost. Jo. Já vím, že je dneska moderno jakýkoliv velký sportoviště stavět prostě mimo zónu, fakt na pokrajích prostě obcí a měst. Jo, ale my jsme brali i ten potaz prostě pro tu školu, jo. Já se řekneme kopec, ale prostě je to o 350 metrů dál a v rámci výuky prostě mají 15 minut na přesun tam a 15 zpátky a z hodiny tělocviku tam ani nemusí jít, ale tak to jsou... Ale furt tady zůstává ta Sokolovna, že jo, takže může to být jako vlastně nastavení rozvrhem, že prostě když budou dělat, já nevím, budou si chtít zahrát volejbal nebo hrát fotbal, tak prostě pak jednou můžou jít nahoru a když budou mít gymnastiku, tak to prostě můžou odehrát tady, že jo. Ale to je přesně zase o tom, pojďme se pobavit o tom smluvním zajištění a režimu a i do budoucna provozu, protože ta budoucí hala, ať už to bude teďka dočasně třeba ta nafukovačka a později, když by se podařilo poskládat peníze, tak by to byla ta trvalá hala,
bude vyžadovat management jednoznačný. Prostě někoho, kdo se bude starat jak o údržbu, tak o smluvní zajištění objednávkový systém, jak se bude prostě ten vnitřek využívat. A to při té dobrovolnosti, s jakou vlastně Sokol funguje, nebo vlastně většina těch místních sportovních organizací, když to děláte při zaměstnání, to prostě nelze zvládnout. Takže prostě musím to být trošku jako na profilu a abychom to dokázali aspoň částečně jako financovat a nemuseli to dotovat jako v takový výši, jak by to potom mohlo dopadnout. To bych ještě možná pak poprosil, teďka nechtěl jsem dneska paní novou ředitelku zvolenou školní. Samozřejmě my jako Sokol už připravujeme zimní rozvrh. A vždycky historicky škola dává ty podněty hrozně pozdě. Jo, my fakt potřebujeme od září, tak od 1. října mít prostě jasně daný hodiny od školy, protože samozřejmě na ně my navazujeme veškerý další aktivity tam všech oddílů a asi bude mít dost práce za začátku s jinýma věcma, ale kdyby se to nějakým způsobem podařilo nějak aspoň začátkem září prostě Sokolu předložit, aby jsme prostě mohli na to nasadit ty další hodiny. Jedna poměrně, myslím si, že v této souvislosti důležitých kompetencích nové paní ředitelky je, že byla rozvehářkou na té stávající škole, takže to si myslím, že a jak tady sama zmínila, tak řešila logistiku dvou budov kilometr od sebe vzdálených, takže myslím si, že ona bude plně kompetentní, aby ten rozvrh se podařilo. Jo, my už taky máme plán si dát samozřejmě hned, jak to bude možný s ní zkusku a vůbec navázat, představit její naše nějaké věci. Nicméně prvního srpna a rozhodně se budou dělat až v srpnu. Teď jsem se začala dělat. A jediný, co mám asi můžu říct, že počítejte se stejnými požadavky jako v loňském roce, plus pravděpodobně bude o dvě třídy navíc. Takže nějaký koeficient, co asi tak jako budou potřebovat. Vlastně víc než jen. Ještě teda než pan Dobeš, vlastně nadjel, jestli můžu já, když jsme u toho sportu, já bych chtěl poprosit, nebo se respektive zeptat, máme tam krásně zrekonstruované kabiny pro ty děti, už tam jsou i lavičky, které nám dodal pan Montako, pan Line, chtěli bychom poprosit ten zdroj toho tepla. Já vím, že se to tam nějak řešilo, ty výkonnosti a tyhle ty věci, ono teďka je léto, teďka je to samozřejmě fajn, ale víme, jak ty firmy fungují přes léto. A my jsme to od září fakt chtěli těm dětem tam vlastně přesunout, je tam komplet, včetně toho jejich vybavení a materiálu a prostě musí tam být teplo a teplá voda, tak aby jsme tu budovu mohli začít plně využívat. Takže moc poprosím, kdyby to šlo, aby se to tam nechlo. Jo, já vím, že se to tam nějak řešilo, jen to tak zmiňujeme, že by to bylo dobré. Tak, já bych měl návrh na úpravu zasedacího pořádku zastupitelstva. V červnových Českých novinách pan Měnčík zve občany, aby přišli, cituji jenom jednu větu, však se přijďte podívat sami, třeba na červnové zastupitelstvo. Když veřejnost přijde, sedne si na vyhradená místa, tak zjistí, že vlastně před nimi je taková zavřená společnost. Část zastupitelů sedí zády, což je nevhodný, není to vůbec slušný. Takže bych měl návrh na to, aby vedení města změnilo zasedací pořády, upravilo tak, aby bylo vidět na zastupitele, aby bylo dobře slyšet. Vlastně je to zvědomitý. Máte konkrétně představu, jak ty stoly nastavit? Protože jako... Já myslím, že na těch stolech asi nezáleží, jde spíš, že o tu vůli to udělat. Já myslím, že jak jste viděli, že kvůli televizi jsme se jako posunuli ty standardy, vždycky jsme se dávali jinak, ale ono jde o to, že když to dáme do účka, aby nikdo nesedl zády k lidem, tak to bude znamená, že budeme muset ubrat ještě o tu první řadu těch židlí, jo. Já myslím, že někde jeden nebo dva někde seženete, nějak to můžete dostáhnout. Teď spíš jde o tu vůli a jde o to, aby zastupitelé neseděli zády k veřejnosti. Zase na druhou stranu musí umět zase jiný pohled, že to jednání zastupitelstva je jednání těch zastupitelů a oni na sebe takhle vidí. Jo? Že oni jsou to jako samozřejmě chápu pohled veřejnosti a ale s tím ale já bych to nebrala, jakože
musíme teďka tady rozhodnout, můžeme se zkoušeli jsme několik způsobení toho kolečka. Zastupitelstvo vlastně pozvalo veřejnost. Teďko vlastně se jí zády, no, tak to je neslyšný. Já bych poděkoval za podmět a můžeme to vyzkoušet na příště, možná nějaký řešení. Nějaké vůčku, jako jste. Víme víc, ty transadrán, co mají dělodobí, ale na přednámu. Podobujeme se takhle. Ne, vidím, vlastně. Jo, prostě takhle. Jiná se ale zkusíme, uvidíme, jak se vedeme, ale to fakt tak už takové tak my to zkusíme vymyslet. Děkujeme za podnět. Tak ještě někdo? Tak já vám všem děkuji za tvůrčí atmosféru. Jsme to v tom horku dneska vydrželi. Jděte na zdraví domů a uvidíte si krásné prázdniny.